Dobré odpoledne. Ta žen, jak vidíte, je v pořadí už 42., takže to už je docela velký letopočet. Nicméně, když to člověk teď vezme zpátky za těch 42 roků, tak je třeba říci, že množství objevů v astronomii se mnohokrát zvětšilo v porovnání s tím, jak to vypadalo před těmi 40letími. A to dělá tu žen objevu čím dál tím obtížnější, protože se musí z toho obrovského množství dat a přívalu informací vybrat vždycky zhruba stejný počet objevů na to, aby se to vešlo do jedné přednášky. Ti z vás, kdo sem chodí pravidelně, tak asi vědí, že kromě té přednášky, která je proslovena, tak ještě píší žen objevu jako článek. A ten článek se mi taky velmi rozrůstá pod rukami, takže teď už v této poslední době to vypadá tak, že to píší prakticky průběžně, že vždycky jednu žen skončím a hned druhou zase začnu psát. V současné době vycházejí ty články v časopise Kosmos, který vychází na Slovensku, ale který se dá také u nás předplatit. A teď už se tedy dáme do toho loňského roku. Především, jako vždycky, začínáme sluneční soustavu a ještě předtím vždycky na začátku mám nějaký citát, tak jsem si letos vybral takový, který je, myslím, docela typický nejenom pro astronomii, ale vlastně pro každou přírodní vědu, že to, co je pro jednoho badatele šum, jsou pro jiného badatele data. A pochopitelně, když se ta data mají vytáhnout ze šumu, tak je to vždycky velice obtížné a to jsou právě ty objevy na hranici lidského poznání, které někdy jsou trochu předčasné, protože někdy se stane, že když získáte větší statistiku, více dat, tak ku podivu ta původní naděje, že jste objevili něco nového, se utopí v tom bohatějším šumu. Takže tohle je docela ústřední problém, který vlastně řeší každý vědecký pracovník, který bádá v jakémkoliv přírodovědeckém oboru. Pokud jde o astronomii, tak bych chtěl především připomenout jedno důležité pozorování, které se odehrálo zde na Jižní Moravě. A bylo to 4. února loňského roku, těsně před půlnocí. Vidíte, že ten čas je skutečně báječný, 23 hodin 59 minut, kdy zejména na Jižní Moravě, na západním Slovensku a v severovýchodním Rakousku byl pozorován přelet mimořádně jasného bolidu, který byl dokonce doprovázen jednak elektrofonickými zvuky a jednak potom tím hřměním, které přichází se zpožděním. Jelikož bylo spousta údajů z celooblohových komor, tak bylo možné velmi spolehlivě rekonstruovat dráhu v atmosféře. Ten bolid začal svítit ve výšce 84 km nad zemí, dosahal maximální jasnosti minus 18 hvězdné velikosti, čili byl podstatně jasnější než je měsíc v úplňku. A po 3 sekundách letu v 31 km nad zemí zhasnul nedaleko Břeclavy, když by se to promítlo na zemský povrch. Protože ovšem vstoupil do zemské atmosféry pod mimořádně svislým úhlem, téměř jako kolmo k zemskému povrchu, ten úhel byl 72 stupňů k horizontu, tak při velké rychlosti vstupu, která byla 22 km za sekundu, není divu, že byl naprosto zničen. Přestože to bylo těleso, které při vstupu do zemské atmosféry mělo průměr asi 0,5 metru a hmotnost několika set kilogramů, bylo to kamenné těleso. Když se potom propočítala zpátky dráha tělesa ve sluneční soustavě, tak při sluní bylo relativně blízko slunce, 0,7 astronomické jednotky a od sluní 3,8 astronomické jednotky, čili to je v pásu planetek. Úhel sklonu té dráhy, původní dráhy ve sluneční soustavě k ekliptice, byl 7 stupňů, čili typická planetková dráha. Ten bolid měl velmi velký ohlas ve sdělovacích prostředcích. Lidé se často ptali, kde spadl a kde by ho mohli nalézt, tak bohužel právě pro tu svislou dráhu žádný úlomek na Zemi dopadnout nemohl. Teď pokročíme hned trošku dál a přesuneme se z okolí naší Země až k Saturnu a jeho měsíci Titan. A to z toho důvodu, že především, to je taková kuriozita, 14. ledna roku 2005 byla Země přesně na spojnici mezi Sluncem a Saturnem, což využili pracovníci u Hubbleova kosmického teleskopu k tomu, aby pořídili unikátní snímky prstenů Saturnu, tak říkajíc, úplně z boku. Ty prstence jsou nesmírně tenké, ale přesto přece jenom na těch snímcích Hubbleova teleskopu jsou vidět, takže to je takový unikátní snímek, který se asi hned tak nemůže opakovat. Najdete to jistě na internetu. Přirozeně z vědeckého hlediska jsou důležité výsledky, které získává kosmická sonda Cassini, která už obíhá od roku 2004 kolem Saturnu a jak víte, měla na své palubě také sestupný modul Huygens,
který sestoupil až na povrch Titanu. Takže ty výsledky, které dneska získáváme, jsou jednak následkem toho, že se zpracovávají tam měření z Huygense, ale jednak také Cassini, který má tu dráhu tak šikovnou, že čas od času probíhá poměrně blízko Titanu, tak získává další nové údaje. Takže to, co tady teď budu přednášet, tak to je vlastně kombinace všech těch pozorování. Ta první pozorování se týkají samotného Saturnu. V jeho atmosféře se objevila rekordní bouřka, zatím nejintenzivnější bouřka, která byla kdy u Saturnu zaznamenána. Byla pozorována v lednu roku 2006 na 35. stupni jižní šířky na jednom místě, takže se vždycky otáčela ta bouřka, prostě jak se točí Saturn. A je to stejné místo, kde byly pozorovány také bouřky při předcházejících případech. Ta situace je tam velice zvláštní, protože na Saturnu po dlouhé období několika měsíců třeba není jediný bleskový výboj a pak tam začne velká bouřka, která trvá tady v tomto případě měsíc a kdy těch blesků je opravdu velká spousta a pak je zase dlouhá přestávka. Zatím není úplně jasné, čím je to způsobeno, ale rozhodně ty bouřkové jevy na Saturnu jsou daleko dramatičtější, než jak známe z bouřek na Zemi. Další objev, který přišel ze sondy Cassini, je, že kolem Saturnu koluje elektrický proud, který je časově proměnný, jeho intenzita, a který korotuje, to znamená rovnoběžně se otáčí s planetou. Tak to je efekt, který předtím jsme znali jedně u Jupiteru a do jisté míry také u Země, ale tady teď u Saturnu je to nový objev. Velice podivuhodná záležitost se týká samotné rotace planety Saturn. Protože ona byla poprvé solidně měřena pochopitelně ze Země. Když se podařilo najít oblačné struktury, tak se z toho dalo určit, jak rychle se Saturn točí a z toho vyšla poměrně rychlá rotace kolem 10 hodin. Nicméně problém byl v tom, že ty oblačné příkrovy samy mají ještě vlastní pohyb v atmosféře a tak ta rotace byla proměnlivá, protože se nedalo odečíst, kolik z toho je ten vlastní pohyb a kolik je ten pohyb celého tělesa. Přirozeně problém je také v tom, že Saturn nemá pevný povrch, že má vlastně vždycky jenom řidší nebo hustší vrstvy atmosféry, kam se dostanou různé signály, takže to je také potíž. Ale když se potom podařilo při letu kosmických sond Voyager, což už je více než čtvrtstoletí, měřit tu rychlost rotace pomocí radiového záření, tak se dostala poměrně konstantní hodnota, která malinko kolísala, ale prostě byla celkem stálá. Tak se s ní jako počítalo a bylo to ve všech učebnicích, že to je tedy rotace planety Saturn. Nicméně sonda Cassini má tu výhodu, že tím, že je usazená u Saturnu a může měřit dlouhodobě, tak měří také kolísání magnetického pole, které evidentně je magnetickým dipolem spjatým s nitrem planety, takže se soudilo, že to vlastně bude ta nejlepší hodnota pro rotaci a tato hodnota se od té radiové hodnoty liší, ale navíc se ukázalo, že obě ty rotační rychlosti, ty periody, kolísají s časem, jak ta radiová, tak ta magnetická. Například ta radiová je totožná s rotací oné rekordní bouřky, o které jsem se zmiňoval, a ta magnetická se systematicky liší. Zdá se, že na tu radiovou má vliv sluneční vítr, to znamená ten proud částic, který přichází ze slunce a který interaguje s radiovými vrstvami vnějšími radiovými signály v okolí Saturnu. Ovšem ono to pole toho slunečního větru nakonec interaguje i s magnetickým polem, takže ta situace je v tuto chvíli velmi nepřehledná a my vlastně pořádně nevíme, jak rychle se točí pevné jádro Jupiteru, Saturnu, pokud tedy ovšem vůbec Saturn nějaké tuhé jádro má, ale pravděpodobně jistě ano. Takže to jsou zatím otevřené otázky. Naproti tomu, pokud jde o obří družici, přirozenou družici Saturnu, to je vlastně největší družice ve sluneční soustavě, také se tak jmenuje Titan, tak tam se získalo celé velké množství údajů právě kombinací z modulu Huygense a z toho, že se tam Cassini opakovaně vrací. Takovým typickým rysem Titanu je, že má mimořádně plochý povrch, že jsou tam jenom nepatrné výčnělky nebo prohlubně. Většina té topografie se vejde do rozmezí 500 metrů, což je i v porovnání třeba se Zemí velice málo. Naproti tomu kolem rovníku se táhne horský hřbet, který má výšku asi 1 km, ale to zase není nějak zvlášť mnoho, když uvážíte, že Titan je třeba větší než planeta Merkur.
Dalším rysem povrchu je, že tam chybí malé impaktní krátery. Všechna tělesa, která mají pevný povrch ve sluneční soustavě, jsou vystavena bombardování kosmickými projektily, především planetkami, úlomky planet. A tyto impaktní krátery mají rozmanité velikosti, dobře to vidíme na našem měsíci, kde je zachována ta celá impaktní historie měsíce za mnoho miliard roků. Čili jakmile se zlepšila rozlišovací schopnost našich měření pro měsíc, zejména ve chvíli, kdy jsme měli umělé družice měsíce, no tak se zjistilo, že je tam spousta malých kráterů. Těch větších kráterů je méně a ta funkce, jak závisí četnost kráterů na velikosti, je dokonce zajímavá, protože nám vlastně udává způsob, jak jsou rozloženy rozměry těch projektilů ve sluneční soustavě. Jestliže tedy na Titanu chybí malé impaktní krátery, tak se to dá vysvětlit v podstatě jediným způsobem, a to, že povrch Titanu je geologicky aktivní. A ty malé krátery jsou nejvíce vystaveny erozi nebo nějakým změnám, takže jsou velmi rychle zahlazeny. Ostatně to známe i u nás na Zemi, kde také většina impaktních kráterů se poměrně rychle, geologicky rychle zahladí. Takže z toho vlastně dostáváme tu důležitou informaci, že povrch Titanu je stále aktivní a že ho budeme moci pozorovat, jak se postupně mění. V atmosféře Titanu byly objeveny takzvané prekurzory aminokyselin, to znamená organické látky, které jsou schopné za vhodných podmínek se potom změnit v aminokyseliny, a to už jsou zase stavební kameny pro živou hmotu. Takže z tohoto hlediska je Titan teď velice zajímavý, protože když se bude jednou hledat život ve sluneční soustavě mimo Zemi, tak Titan je teď docela dobrým kandidátem. Z těch dalších měsíců, které obíhají kolem Saturnu a které byly zkoumány zblízka sondou Cassini, bych chtěl uvést především měsíc Enceladus. U něho se podařilo dokonce určit jeho celkovou hmotnost, je to asi 10 na 20 kg, čili to je poměrně velké těleso. Hustota toho měsíce průměrná je o 60% vyšší než je hustota vody v pozemských podmínkách, což víceméně napovídá o tom, že toto těleso je z části kamenné, ale z části obsahuje hodně ledu. Pokud jde o jádro, tak tam je to jádro je hustší, to je zřejmě kamenné jádro, protože má tu hustotu 2,5× vyšší. Nitro Encelada je poměrně ohřáté, je ohřáté na teploty od 500 do 800 kelvinů, což znamená, že tam probíhá jakási vulkanická činnost. Ta vulkanická činnost se projevuje i na povrchu, a to tím, že pozorujeme gejzíry v podobě výronů vodních pár dusíků oxidu uhličitého, metanu, a tady to je propan a acetylen. Čili jak vidíte, je poměrně mnoho sloučenin, včetně organických, a tyto gejzíry souhrnně nazýváme kryovulkanismem, protože se odehrávají při poměrně nízké teplotě v porovnání se sopkami třeba na Zemi. Kde se bere ta teplota? Ta teplota vzniká různými způsoby. Nejvíce patrně tam hrají roli slapové síly, které tím, že se gravitační pole, v kterém se Enceladus pohybuje, neustále mění, tak tím ty slapové síly kolísají a to potom vede k tření a k tomu, že se ohřívá vnitřek. Ale z části jsou to také jistě radioaktivní horniny, které Enceladus obsahuje ve svém nitru. Na povrchu Encelada byly pozorovány takové zvláštní pruhy, kterým se říká tygří pruhy, protože jsou jakoby rovnoběžné, tak jako je tygří srst. A při detailnějším snímkování zblízka se ukázalo, že tyto tygří pruhy jsou aktivní, to znamená, že se střídavě rozevírají a potom se právě z těchto pruhů dostává kryovulkanismem nahoru ty gejzíry, které obsahují zmíněné látky. Ale hrají v tom roli také právě ty slapové poruchy, o kterém jsem se zmiňoval. Takže ty tygří pruhy vlastně neustále pracují. Teploty v tygřích průzích byly naměřeny asi 157 kelvinů, což je vlastně teplota pochopitelně nízká, ale je mnohem vyšší, než je teplota, která je typická pro Saturn jako takový. Pokud je o prstence, tak přirozeně Saturn má nejmohutnější soustavu prstenců ve sluneční soustavě, ale v poslední době právě díky sondě Cassini byly objeveny nové prstence, a to v tom takzvaném Cassiniho dělení. Kdo z vás jste se někdy dívali trochu větším dalekohledem na Saturn, tak jste viděli, že ty prstence jsou jakoby dva v sobě a mezi nimi je černý pruh, mezera. Tak dlouho jsme si mysleli, že tam právě nejsou žádné částice, a teď se ukazuje při podrobnějších měřeních, že je tam několik nových prstenců.
které mají celkovou šířku asi 4800 km, což je tedy šířka toho Cassiniho dělení. Dále se podařilo nalézt v okolí Saturnu 4 nové malé družice. Ty nejmenší družice, myslím tím přirozené družice, čili měsíce, těch je známo už teď celkem 60, takže Saturn docela dohání Jupiter v počtu známých měsíců, což je svým způsobem výkon, protože přece jenom Jupiter je k nám blíž, takže je snazší objevit malé měsíce u Jupiteru než u Saturnu. Takže je to velice bohatá rodina. A kromě toho detailní záběry prstenců ukázaly takové vrtulovité struktury, které se v některých prstencích vyskytují, které netrvají příliš dlouho, ale prostě jsou tam zřetelně pozorovatelné. A soudí se, že za tyto vrtule jsou odpovědné pidi měsíce, čili trochu větší skály, které se nacházejí v prstencích a které kolem sebe vytvářejí takové anomálie. Takže potom, kdybychom začali počítat ty pidi měsíce, tak by to Saturn přirozeně s těmi měsíci vyhrál, no ale musíme někde přestat. Další měsíce Saturnu, které jeví kryovulkanismus, jsou měsíce Tethys a Dione. Tam proudí jednak voda, tedy vodní pára do těch otvorů, nebo těmi otvory nahoru, a potom látka, která skutečně připomíná Fridex, který se leje jako nemrznoucí směs do aut, tak něco takového se vyskytuje právě na Tethys a Dione, ale zatím nejsou žádné zprávy o tom, že by to některá firma chtěla nabízet. Další pozoruhodný měsíc je Japetus. To je jeden z nejzajímavějších měsíců celé sluneční soustavy. A shodou okolností v loňském roce v září se podařilo sondě Cassini se přiblížit k Japetu na vzdálenost pouze 1000 km, takže poskytla daleko nejlepší údaje o Japetu, které máme v historii astronomie. Průměr tohoto měsíce, jak vidíte, je 1470 km. Je poněkud sploštělý, to sploštění rovníkové, teda polárního průměru vůči rovníkovému je asi 5%. Hustota měsíce je nízká, jenom o něco vyšší než je hustota vody. A oběžná perioda 79 dnů je synchronní s dobou rotace, čili Japetus neustále natáčí k Saturnu stále stejnou polokouli, tak jako to známe u našeho měsíce vůči Zemi. Ta výduť na rovníku, která vlastně se tady projevuje v tom sploštění polárního poloměru, tak je patrně jakýmsi reliktem, důsledkem toho, že Japetus původně rotoval mnohem rychleji. Těch 79 dnů to je pochopitelně způsobeno slapy, které zabrzdily tu rychlou rotaci. A z té původně rychlé rotace přirozeně ten měsíc musel vinou od středivé síly se takhle zachovat. Takže to tam je vlastně zachováno a je to vlastně doklad toho, že původně Japetus rotoval velmi rychle. Pak je tady ještě detailní výzkum měsíce Hyperion, který je osmým největším měsícem, má průměr 270 km, je zcela nepravidelného tvaru a má nápadný houbovitý povrch, což svědčí o tom, že i nitro je porézní. Očekává se, nebo počítá se, že asi 40% nitra Hyperionu je vlastně prázdný prostor, takže je to opravdu děravý měsíc. Na Hyperionu jsou pozorovány malé impaktní krátery, které mají rozměry od 2 do 10 kilometrů. A tím, že ten měsíc je takový šišatý, tak není divu, že vykazuje takzvanou chaotickou rotaci, čili se mění směr rotační osy náhodně, ten měsíc se v podstatě převaluje na oběžné dráze kolem Saturnu. Stručně řečeno, vlastně to nejzajímavější, co dneska sonda Cassini přináší, se netýká jenom samotného Saturnu, ale právě té velké soustavy měsíců. A ukazuje se, že přestože jsou to měsíce, které patrně vznikly víceméně zároveň, ty velké měsíce zcela určitě, takže tím, že jsou v různých vzdálenostech a že mají také různé rozměry, tak se jeví velmi rozdílně, že každý ten svět je úplně jiný a to je přirozeně výhodné pro to, abychom mohli zkoumat, co všechno se dá udělat s tělesem dané hmotnosti a rozměru, když ho dáte k vhodné planetě do správné vzdálenosti, čili je to velmi instruktivní. Teď pokročíme kousek dál a půjdeme se podívat na Uran, který pochopitelně v této době se nedá sledovat žádnou kosmickou sondou. Jediná sonda, která proletěla v blízkosti Uranu, byl Voyager 2, a to už je hodně dávno, to bylo v roce 1986. Takže vlastně k Uranu můžeme vzhlížet opět pouze ze Země nebo z okolí Země. Možná, že ne všichni si uvědomujeme, že Uran je ve skutečnosti také očima viditelnou planetou, a to, když jste dál od městských světel, tak se vám to podaří dokonce každý rok
kolem opozice, protože Uran je poměrně jasný. Ta opozice, která přijde letos, bude v září v souhvězdí Vodnáře, čili nepříliš výhodné pro nás pozorovatele na severní polokouli, ale i tak Uran bude mít to maximum, to znamená řekněme od konce srpna do řekněme poloviny října, bude mít magnitudu 5,7, což je rozhodně lepší než jen mezná hvězdná velikost, když máte slušné podmínky, to znamená to je ta šestka. A když má člověk dobrou mapku, tak by měl ho jednak najít a mohl by si potom všimnout, že se Uran skutečně mezi hvězdným pozadím pomalu pohybuje. Další zajímavost historická je, že William Herschel, který jak známo Urana objevil, takže velmi pravděpodobně viděl i jeho prsteny. Protože když se vezmou záznamy z jeho deníku, kde o tom píše, tak to opravdu odpovídá tomu, kde ty prsteny vidíme dnes. I když prsteny byly formálně objeveny až mnohem později, a to při zákrytu jedné hvězdy Uranem, kdy se ukázalo, že kromě zákrytu Uranu došlo ještě k zákrytu té hvězdy těmi prsteny souměrně po obou stranách Uranu. Od té doby pochopitelně ty prsteny jsou už sledovatelné velkými dalekohledy se Země. Když víte, co máte hledat, tak to najdete. Zejména proto, že se dá využívat pozorování v infračerveném spektrálním oboru, kde jsou ty prsteny zřetelnější než v oboru optickém. A teď přichází další zvláštnost, že s ohledem na oběžnou dobu Uranu, která je 84 roků, tak se stane během té dlouhé oběžné doby dvakrát, tudíž v intervalu 42 roků, že na ty prstence hledíme z pozice Země, pozorovatele na Zemi, hledíme přesně z boku. Takže to je také ta vzácná událost, která se právě odehrála loni. A to hned několikrát, teda dvakrát, bylo to v květnu a v srpnu loňského roku. A ten třetí případ nastane letos v květnu. A pokaždé se tohoto okamžiku nebo tohoto krátkého období využilo k tomu, že velké dalekohledy, jednak Hubbleův kosmický teleskop na oběžné dráze kolem Země, potom velmi velký dalekohled Evropské jižní observatoře v Chile a také Keckův 10-metr, který pracuje na Havajských ostrovech, tak snímkovali Uran, pochopitelně ty pozemní dalekohledy s pomocí tzv. Adaptivní optiky a tím získali unikátní údaje o prstenech právě o té jejich tloušťce z toho příčného směru. Je to poprvé, co se něco takového mohlo stát, protože při minulém takové pozici, takové konstelaci v roce 1965 ještě ty prsteny nebyly objeveny, takže nikdo je pochopitelně nemohl hledat a také ty velké dalekohledy ještě tehdy nestály. A když bych měl charakterizovat loňský rok při výzkumu sluneční soustavy, tak bych skoro řekl, že to byl rok, který byl mimořádně příznivý pro komety. Pro pozorovatele komet to byl jeden svátek za druhým, takže tady je postupně chci zopakovat. První kometou loňského roku, která byla objevena už v roce 2006, bylo to 7. srpna roku 2006, kdy v souhvězdí Hadronoše byla objevena McNaughtem, což je australský pozorovatel, kometa 17. hvězdné velikosti, čili naprosto nicotná. Tak brzy se ukázalo z výpočtu dráhy, že to bude těleso, které bude poměrně blízko Slunce a Země a že by mohlo být docela jasné, ale jak víte, zatímco dráhy komet jsme schopni předvídat docela dobře, tak jasnosti komet to je vždycky loterie. Takže nikdo nevěděl, jak to přesně dopadne, ale dopadlo to naprosto znamenitě. Hned na počátku loňského roku, po novém roce, dosáhla kometa už třetí hvězdné velikosti a v té době byla pozorována na soumrakovém nebi po západu Slunce, ještě na severní polokouli. Takže i někteří naši pozorovatelé, zejména tady právě Brňáci, si udělali výlety do počasí, které bylo příznivé a tu kometu snímkovali. Potom 12. ledna loňského roku prošla perihelem ve vzdálenosti pouze 17 setin astronomické jednotky od Slunce, čili se pořádně ohřála a tak začala opravdu hodně pěkně svítit a měla nádherný chvost. Nejblíže k Zemi potom byla 3 dny po perihelu, 15. ledna, ale v tu dobu už přešla na jižní polokouli, byla sice relativně daleko od Země, byla skoro 8 desetin astronomické jednotky, ale navzdory tomu naši sousedé, protinožci na jižní polokouli, měli naprosto neuvěřitelný zážitek, protože ta kometa dosáhla, tady to vidíte, minus 5,5 hvězdné velikosti, co znamená byla jasnější než Venuše v největším lesku.
byla vidět ve dne a k tomu, abyste ji mohli ve dne vidět, jste si museli vzít sluneční brýle, takže pozorovat kometu přes sluneční brýle, to je, myslím, unikát, ale stálo to za to a pokud jste se dívali zase na internet, tak jste jistě tam viděli velkou spoustu nádherných obrázků, které byly pořízeny na jižní polokouli. Museli jsme to doslova závidět všem našim pozorovatelům, kteří na jihu byli, ale ku podivu tam byli právě i Češi, protože tady kolega Šafář tam byl v Sydney, takže měl krásné snímky, ty jste asi viděli v našich astronomických časopisech. A 23. ledna už kometa měla úžasný chvost, který měl délku 30 stupňů a který byl velmi strukturovaný. A teď se stalo něco, co zase teda Brno velmi šlechtí, a to je profesor Miloslav Druckmiller, který tady působí na Vysokém učení technickém jako matematik, ale který má jako koníčka astronomickou fotografii. Jistě znáte jeho snímky ze zatmění slunce. A teď se mu podařilo něco, prostě náhoda přeje duchům připraveným, jak říkal Pasteur. Miloslav Druckmiller se rozhodl s manželkou, že poletí se na jih se podívat na Chile a Argentinu kvůli horám, kvůli Andám, a vybrali si na to dovolenou. Když přiletěli do Santiago, tak to už je takový ten profesionální, taková profesionální deformace, tak profesor Druckmiller se podíval na internetu, co je nového, a dozvěděl se, že nového je kometa McNaught, že je velmi jasná a že je vidět zrovna na jihu. Takže změnil svůj náplň své dovolené, místo aby fotil hory, nebo kromě toho, že fotil hory, tak fotil také ještě tu kometu. A snímky, které pořídil zejména potom v Argentině, jsou podle mého soudu nejlepší na světě. Pokud jste měli možnost se na ně podívat, tak to jsou teda záběry, to člověk jenom zírá a může jenom závidět lidem, kteří to viděli na vlastní oči, ale i to, co vidíte na těch snímcích, je prostě úžasné. Takže kometa McNaught se stala opravdu takovou jako hvězdou v kometární astronomii, protože něco takového se hned nevidí a zejména ta struktura toho chvostu, to je fantastická věc. Zajímavé také je, že o něco později, 3. února loňského roku, kosmická sonda Ulysses nebo Ulysses prošla chvostem té komety, takže to je také velké štěstí, protože tím se získaly unikátní údaje, které měřící přístroje na Ulyssesu zaznamenaly. Druhá kometa, která není tak význačná v tom smyslu, že by byla jasná, ale která má tu výhodu, že má nejkratší periodu, něco přes 3 roky, takže se vrací ke Slunci mnohokrát, už byla pozorována. Má dokonce pořadové číslo 2 mezi periodickými kometami hned po kometě Haleyově. Jmenuje se Enkova, nikoliv snad podle astronoma, který by ji prvé zaznamenal, ale podle člověka, který spočítal detaily její dráhy. Ta kometa má jádro, které je poměrně veliké, má průměr asi 8 km, ale je sploštělé velmi silně, asi o třetinu, a rotuje v periodě 11 hodin, což je docela typická perioda pro rotující jádra komet. 17. dubna loňského roku dosáhla necelé 7. hvězdné velikosti, čili byla téměř na hranici viditelnosti očima, a 19. dubna prošla přísluním ve vzdálenosti asi 2x větší než ta kometa McNaught, to znamená asi tak třetinu astronomické jednotky. A pak se stalo něco naprosto neuvěřitelného, také je to unikát v dějinách kometární astronomie. O den později jí byl unesen ohon. A byl unesen ohon ve vzdálenosti asi 100 000 km od komy, vinou toho, že zrovna na Slunci vznikla takzvaná koronální ejekce hmoty, což jsou vlastně takové hustší plazmové oblaky, které se dostávají z korony velkou rychlostí, tady vidíte tu rychlost, 420 km za sekundu, do kosmického prostoru, a které potom porušují to standardní meziplanetární magnetické pole, a když narazí na nějakou překážku, tak dělají úžasné věci. Například, když se taková koronální ejekce trefí na Zemi, tak vidíme krásné polární záře, ale jsou i jiné efekty, které některé jsou dosti nepříjemné, zejména pro kosmické sondy. Tak tadyhle se stalo něco takového kometě. Prostě najednou ten ohon byl opravdu, jako kdyby ho někdo utěl takovým mečem, a tím mečem byla ta koronální ejekce. Takže to bylo přímo v přímém přenosu pozorováno pomocí družic, které se jmenují Stereo. Jsou to 2 družice, které sledují okolí, meziplanetární okolí v blízkosti Země, a které to krásně zachytili. Takže to je unikát, který se povede skutečně jednou za čas. Tady v tomto případě je to historicky poprvé zaznamenáno. No a aby nám na severní polokouli nebylo líto, že jsme propásli ty nejkrásnější okamžiky komety McNaught, tak nám přišla na pomoc jedna stará kometa, kterou objevil už v roce 1892
Edwin Holmes, což byl britský astronom amatér, objevili tehdy 6. listopadu toho roku jako hvězdu čtvrté hvězdné velikosti, nebo tedy jako mlhavý obláček čtvrté hvězdné velikosti. Teprve dodatečně se zjistilo, že to, že se mu Holmesovi tedy ten objev podařil, bylo způsobeno tím, že ta kometa se velmi prudce zjasnila oproti předcházející jasnosti o plných 12 hvězdných velikostí. A to je dosti nevídané samo o sobě. 12 hvězdných velikostí, to je logaritmická stupnice, čili to je tak, jako řekněme, 50 tisíckrát se zasnila. To komety obyčejně nedělají, a zvláště ne, když jsou už daleko od Slunce. Tady v tomto případě to bylo 176 dnů po průchodu té komety přísluním. Kometa byla tehdy vidět očima celé týdny a z toho se dali spočítat její elementy, takže ty tady teď vidíte, perioda o 7 roků. V přísluní byla ovšem daleko od Slunce, plné dvě astronomické jednotky. A teď se vlastně nám zase znovu vrátila. Ta kometa při těch 7leté periodě ovšem není vždycky vidět, protože záleží na tom, kde zrovna je Země a kde je kometa. A protože je to jinak kometa docela slabounká, tak často unikne pozornosti. To se stalo víceméně i loni. Ona prošla přísluním v květnu loňského roku a byla tehdy 16. magnitudy, což je její normální magnituda, kterou mívá při těch průchodech přísluním. A už si ji téměř nikdo nevšímal, protože už se od Slunce vzdalovala, tak se od ní nic nečekalo. Ještě 23. října loňského roku byla pořád 17. magnitudy, čili slábla, jak se vzdalovala od Slunce. Ale, a tady už to mám uvedeno na setiny dne, protože ono to šlo opravdu velmi rychle, prakticky o den později ji pozoroval astronom amatér Henrik Santana na ostrově Tenerife a tam najednou zjistil, že tato naprosto nevýznamná kometa, tedy kometa, která už hodně slábne, se zjasnila na 8. magnitudu, 8,5. magnitudu. A o malinký zlomek dne později už byla vidět očima, to znamená, už byla takové asi 5. hvězdné velikosti. Jinými slovy, i v tomto případě, podobně jako v roce 1892, došlo k velkému výbuchu. Tentokrát to bylo 172 dnů po průchodu přísluní, čili to je velmi podobné tomu tehdejšímu intervalu. A když se potom rekonstruovaly jednotlivé snímky, které byly pořízeny automaticky zpátky, tak ten výbuch začal už v tom čase 23,8, čili velice těsně po tom posledním pozorování, kde ještě byla 17. magnitudy. A 27. října už dosáhla magnitudy 2,4, čili už byla zhruba tak jasná, jako řekněme jasné hvězdy v malém vozu, tedy v malém medvědici. Přesto, že byla přitom 2,5 astronomické jednotky od Slunce, a bylo to půl roku po průchodu přísluním a ještě 1,6 astronomické jednotky od Země. Ty předcházející komety, o kterých jsem hovořil, tak ty jsou jasné hlavně proto, že oni běží jak blízko ke Slunci, tak také blízko k Zemi. Ale tady tato kometa má všechny handicapy a navzdory tomu najednou byla vidět očima, a to i ve velkém městě, prostě i tam, kde normálně komety nikdy nevidíme, tak tam najednou vidět byla. Takže to tady mám červeně potrženo. Tato kometa se vlastně loni zjasnila za krátkou dobu, asi tak 2 dnů, 500 000krát. To žádná kometa ještě nikdy neudělala a přirozeně vzniká otázka, kde se něco takového může stát a proč se to může stát. Pro srovnání je to totéž, jako kdybyste viděli hvězdy velkého vozu, které by najednou svítily tak jako měsíční úplněk. Tak to je asi stejný skok v jasnosti. Takže to je to, co je na té kometě úžasné. Zajímavé je, že zatímco ty předcházející komety měly poměrně dobrou publicitu, tak komety Holmes si ani u nás, ani v zahraničí sdělovací prostředky příliš nevšímaly. Už jsem z toho byl velmi nervózní a pořád jsem chodil za novináře a říkal jsem, hlejte se, to je úžasný, taková kometa ještě nikdy nebyla. Tak napište to, ať se na to lidi dívají. Oni říkali, že to není vidět, protože jo, tak druhá magnituda a ve městě to vidíte málo. Je to unikát a je to opravdu fyzikální zázrak. Co se tam vlastně stalo, se ještě v tuto chvíli příliš neví. Myslím, že na tom teď pracuje celá řada teoretiků a mezi nimi na čelném místě náš krajan doktor Zdeněk Sekanina, který působí v Pasadeně a který mi psal, že velmi pravděpodobně jde o to, že se přenáší to teplo, které se v přísluní dostalo na povrch komety, tak se pomalinku přenáší dovnitř. Ta vodivost, tepelná vodivost toho materiálu je mizerná, takže to jde pomalu.
proto trvalo skoro tedy toho půl roku, než se ta teplotní vlna dostala do takové hloubky v kometě, kde už není hornina, ale kde je led. Ten led prošel fázovým přechodem a přitom se uvolnilo velké množství tepla, které způsobilo vypaření toho ledu a vyhození i té vrstvy horniny nad tím, která se přitom rozprášila, a ten prach je vlastně to, co teď svítí, protože dobře odráží sluneční světlo. Ta kometa je zvláštní tím, že ona nemá téměř chvost, nebo měla velice nepatrný chvost, ale za to měla úžasnou komu, tedy tu hlavu komety. A jak tady vidíte, už 9. listopadu loňského roku koma, která se rozšiřovala tempem 0,5 km za sekundu, byla geometricky tak veliká jako Slunce. Čili fakticky od toho 9. listopadu kometa Holmes byla, jako ta koma komety Holmes, byla větším tělesem než je Slunce, a přitom se to docílí relativně nepatrnou hmotností, že prostě když vezmete, kolik má Slunce hmoty a kolik málo má ta koma komety, tak je to neuvěřitelné, že tak nepatrným množstvím materiálu můžete docílit tak úžasného efektu. Vlastní jádro té komety Holmes je malé, má průměr pouze 3,5 km a je to další důkaz toho, jak v astronomii musíte dávat pozor, že jevy, které někdy jsou velmi nápadné, jsou způsobeny nepatrnými podněty, a zase naopak jevy, které jsou ve skutečnosti velmi důležité, tak se téměř vůbec neprojevují, a to je problém výběrových efektů v astronomii, který nás trápí snad od počátku astronomie. Jistě vám známo, že naši astronomové ve studiu drobných těles sluneční soustavy hrají velmi významnou úlohu ve světě. Jedním z těch oborů jsou komety a druhým jsou planetky. Takže tady je tradiční přehled, které nové planetky byly v loňském roce pojmenovány českými a slovenskými astronomy. Myslím, že to je celkem asi dobře vidět. Nedávno možná někteří z vás se zúčastnili předávání osvědčení o planetce Gustav Brom tady v Brně. A jinak je tady ještě další Brňák, je tady Gapsdil, je nová planetka, a to jsou tak myslím asi ty brněnské příspěvky k tomu kosmickému seznamu. Pokročíme dál a půjdeme se podívat do hvězdného vesmíru, kde se toho pochopitelně děje mnohem více, už jenom proto, že vesmír hvězdný je daleko rozsáhlejší než sluneční soustava. Na druhé straně přece jenom na něj tak dobře nevidíme, protože je od nás daleko. Takovým spojovacím článkem mezi výzkumem naší sluneční soustavy a hvězdným vesmírem je dnes velice frekventované téma, a to jsou extrasolární planety, čili planety cizích hvězd. Počet extrasolárních planet rychle roste. Na konci loňského roku dosáhl už čísla 240 a neustále těch exoplanet přibývá. Většina z nich byla objevena tou metodou, která se nejvíce osvědčila. To znamená, že se měří vlastně spektrum mateřské hvězdy. V tom spektru mateřské hvězdy, když je to hvězda pozdního typu, jako jsou hvězdy slunečního typu, tak tam je spousta čar spektrálních. Z těch spektrálních čar můžete určit okamžitou hodnotu takzvané radiální rychlosti z Dopplerova principu. A tato radiální rychlost se periodicky mění v případě, že kolem hvězdy obíhá dostatečně hmotná exoplaneta nebo více exoplanet. A z toho kolísání se dá potom zpětně zjistit jednak perioda oběhu, a to vám zase pomocí Keplerova zákona pomůže určit, jak je ta exoplaneta daleko od té mateřské hvězdy, a nepřímo se dá tak stanovit i hmotnost, čili prostě postupně získáte základní údaje, i když nejsou všechny, které byste si přáli. K tomu, abyste měli všechny údaje, které byste potřebovali, je lepší metoda, která zatím nemá tak velké rozšíření, ale která je velmi perspektivní, a to je metoda, která se říká metoda tranzitů. O co jde v těch tranzitech? Jde o to, že když máte šikovně nakloněnou dráhu exoplanety vůči zornému paprsku ze Země, tak se vám stane, že během oběhu se střídavě ta exoplaneta dostane na kotouček mateřské hvězdy, tak jako jsme třeba pozorovali v roce 2004 přechod Venuše přes sluneční kotouč, anebo se zase naopak schová za tou mateřskou hvězdou. V tom druhém případě je těžké něco zjistit, ale v tom prvním případě je docela snadné zjistit, že ta poměrně chladná exoplaneta přirozeně vykrojí z toho hvězdného kotoučku malou část,
která znamená, že se o něco zeslabí celkový tok světla hvězdy k nám. A při dnešní přesnosti fotometrie, tedy měření jasnosti hvězd, je možné tohle zjistit, protože ty poklesy jsou až kolem procenta, čili to už je docela snadno měřitelná hodnota. A když máte kombinaci těch tranzitů a potom těch změn radiální rychlosti, tak to už jste jako ve stejné situaci, jako když máte zákrytovou dvojhvězdu, která je současně spektroskopickou dvojhvězdou a můžete vlastně z toho stanovit kompletní parametry celého toho systému. Takže jak vidíte, v tuto chvíli už máme asi 20 různých exoplanet pozorovaných pomocí tranzitů a tak máme už dosti dobrý přehled o tom, jaké hmotnosti exoplanety mají. Pochopitelně tam výběrový efekt, protože ty méně hmotné mají příliš malý vliv na cloumání mateřské hvězdy, takže ty prostě nejsme schopni zatím rozlišit. Vypadá to tak, že nejmenší hmotnosti jsou asi tak 0,3 hmotnosti Jupiteru a největší jsou asi 20-násobek hmotnosti Jupiteru. Přirozeně my bychom mohli zjistit i hmotnosti vyšší, ale to už potom nejsou exoplanety, to už jsou potom takzvaní hnědí trpaslíci, to jsou přechodné objekty mezi planetami a hvězdami. Takže ta horní mez je spíše, řekl bych, administrativní, než to ta spodní mez, ta je technická a pozorovatelská. Takže v tomto rozmezí je těch 240 extrasolárních planet. A novinkou loňského roku je, že se podařilo už také studium atmosfér těch planet pomocí spektroskopie v infračerveném pásmu, které se dají provozovat pomocí kosmického dalekohledu, kterému se říká SST, to je takzvaný Spitzerův kosmický dalekohled, který právě pracuje v infračerveném pásmu. A ta věc se dělá podobně, když máte transitující exoplanetu, tak vy vlastně máte ve spektru kombinaci spektra hvězdy a exoplanety. A když potom ta exoplaneta se schová za tu mateřskou hvězdu, tak dostanete čisté spektrum hvězdy. Takže to hvězdné spektrum můžete odečíst a to, co vám zbude, je spektrum exoplanety. Takže tímto způsobem se už podařilo studovat atmosféry několika těch vzdálených exoplanet, ačkoliv je přímo nemůžeme ještě zobrazit. Největší soustava exoplanet u jedné hvězdy se nachází u hvězdy, která má pořadové číslo 55 Cancri v souhvězdí Raka. A tato hvězda má už celkem 5 exoplanet různých vzdáleností, které obíhají kolem toho mateřského tělesa. Přitom ještě navíc ta hvězda 55 Cancri je velice blízká svým vzhledem našemu Slunci, je to takzvaný sluneční analog a je od nás relativně blízko, pouze 13 parseků vzdálená, takže myslím si, že výzkumu této hvězdy bude v budoucnosti věnována ještě větší pozornost než dosud. Pokročíme teď dál a další takový unikát, který se podařilo loni objevit, se týká známé proměnné hvězdy, kterou asi většina z vás si o ní četla v učebnicích, protože se uvádí jako prototyp dlouhoperiodických proměnných hvězd, kterým se říká takhle dlouhoperiodické, protože jejich jasnosti se mění ve velkém rozsahu amplitud, ty rozsahy bývají tak 10 magnitud, čili to je, řekněme, 10 000krát jasnější v maximu než v minimu. A toto byla vlastně první hvězda, u které bylo toto kolísání jasnosti zjištěno, která se nachází v souhvězdí Velryby a dostala jméno Mira, což znamená podivuhodná hvězda, byla objevena už někdy, myslím, v 17. století. Takže Mira CETI je velmi populární systém a to, co se podařilo objevit loni, je stejně ovšem naprosto nečekané. Využilo se k tomu totiž pozorování v daleké ultrafialové oblasti spektra, té oblasti se říká FAR, FUV, a tam se nejen ukázalo, že Mira CETI má takovou zvláštní turbulentní plynovou vlečku za sebou, tahne, a před sebou má obloukovou rázovou vlnu. Je to skutečně tak, jako když letí rychle letadlo ve vzduchu, tak také před ním se vytváří oblouková rázová vlna a za ním turbulentní vlečka, tak tady to najednou je zobrazeno pro hvězdu. A ta rychlost je skutečně úctyhodná. Ta hvězda se totiž vůči okolnímu hvězdnému prostředí pohybuje relativní rychlostí 130 km za sekundu. No, tak to je skutečně velmi pěkná rychlost. Je od nás vzdálena něco přes 100 parseků a ta vlečka je úhlově dlouhá 2 stupně, čili to jsou 4 měsíční úplňky vedle sebe a v lineární míře při té vzdálenosti hvězdy od nás jsou to 4 parseky, čili to je vlastně obrovská vlečka. Z toho také vyplývá, že nevznikla dnes, ale že už je tam minimálně 30 000 roků, jinak by nemohla být tak dlouhá.
a patrně se neustále prostě doplňuje, čili je to tak, jako když opravdu letí to letadlo na zvukovou rychlostí v atmosféře. Hvězda sama Mirasety je proměnná proto, že v její atmosféře probíhá hoření vodíku a helia, říká se tomu hoření ve slupce, a to způsobuje právě tu proměnnost, prostě tu nestabilitu té termonukleární reakce. Hvězda sama se pohybuje v tom Hertzsprungově Russellově diagramu od hlavní posloupnosti do takzvané větve obrů. Jde o hvězdu, která má hmotnost asi o polovinu vyšší než naše Slunce a která ztrácí hvězdným větrem ročně asi 10 na minus 7 slunečních hmot. Dalším nečekaným objevem loňského roku je supernova. Supernovy jsou dneska pochopitelně sledovány v cizích galaxiích nesmírně často. Jsou na to celé kombajny astronomické, takové vlastně automatické dalekohledy, které ty supernovy prosévají, protože supernovy jsou velmi důležité pro kosmologii, ale také pro kosmogonii, to znamená vznik chemických prvků. A tak se podařilo zachytit supernovu, která od nás není nějak zvlášť daleko. Nachází se v galaxii v souhvězdí Perzea. Ta galaxie je od nás dál na 73 megaparseků, tak to je relativně střední vzdálenost. A k výbuchu této supernovy došlo v září roku 2006. Jenomže náběh jejímu maximu trval plných 70 dní. V maximu ta supernova dosáhla vizuálně 14. hvězdné velikosti, což je na takhle vzdálenou supernovu překvapivě mnoho, protože když se to přepočítá na takzvanou absolutní hvězdnou velikost, na jednotkovou vzdálenost, tak vám vyjde jasnost této supernovy minus 22. hvězdná velikost. A to vám možná tak nic neřekne, ale to, co vám řekne, je to číslo v závorce, které je potržené. Je to 100 miliardkrát více, než je svítivost Slunce. A 100 miliardkrát více, než je svítivost Slunce, to je svítivost celé galaxie. To je prostě úžasný zářivý výkon. Když se spočítá potom, že ta supernova nějakou dobu plane, tak celková energie, která se uvolnila při tomto výbuchu, je také rekordní 10 na 44 joulů. To už je srovnatelné se zábleskovými zdroji záření gamma. A svědčí to o tom, že jde o supernovu mimořádně obrovskou. Hmotnost této hvězdy, která vybuchla jako supernova, se odhaduje na 150 násobek hmotnosti Slunce. O takových hvězdách jsme donedávna téměř pochybovali, zda vůbec mohou existovat, tak tadyhle máme teď názorný důkaz, že ano. A někteří lidé si myslí, že to vlastně není jedno těleso, že to byla dvojhvězda. Znížená složka měla 100 sluncí, druhá 40 a oni se srazili a tím došlo tady k tomuto extrémnímu výbuchu. V každém případě je to prostě asi tak 100krát jasnější než všechny supernovy, které byly dosud pozorovány, a to už jsme zvyklí na ledacos v astronomii, tak tohle nás přece jen překvapilo. S tím možná trošku souvisí jeden problém, na který poprvé upozornil známý badatel Fritz Zwicky, člověk, který v astronomii několikrát velmi překvapil a pokaždé vždycky, když to vidíme retrospektivně pozitivně, protože vždycky přišel s báječným nápadem. Ostatně Zwicky to byl, který vůbec rozlišil supernovy od nov. Předtím se to astronomům pletlo a nikdo nevěděl, že jsou zatím skryty dva různé typy objektů. Takže Zwicky v roce 1942 si položil zajímavou otázku, zda existuje univerzální funkce hmotnosti pro celý vesmír od nejmenších po největší tělesa. Co se myslí funkcí hmotnosti? Myslí se tím závislost mezi danou hmotností nějakého objektu a jeho četností, jeho relativním zastoupením ve vesmíru. A člověk přirozeně čeká, a jistě to je intuitivní, že objekty s malou hmotností jsou velice četné, máme jistě spoustu planetek, máme o něco méně trpasličích planet, máme o něco méně planet a máme o něco méně hvězd, protože zatímco planetky mají malé hmotnosti, tak trpasličí planety mají o něco větší a obyčejné planety mají ještě větší a hvězdy zase mají větší než planety a tak dále. Čili takovouhle funkci hmotnosti je jistě možné sestrojit a teď jde o to, zda ta funkce je univerzální v tom smyslu, že je to spojitá křivka. Protože mohly by to být také jednotlivé výkřiky, že určité hmotnosti by byly preferovány a určité nikoliv. Tak Zwicky vyslovil tu domněnku, že je to spojitá křivka, ale nemohl to přirozeně ověřit tak dobře, jako to jde dneska. A to, co se podařilo nyní, je svým způsobem fascinující. Když začnete s nejmenšími objekty, které můžete ve vesmíru dneska soustavně sledovat, tak jsou to asi 100-metrové planetky.
To jsou ty planetky, které křižují zemskou dráhu, přicházejí velice blízko k nám. A tak si můžete říci, že máme o tom jakési představy, kolik těch planetek je kolem nás, čili kolik je asi ve sluneční soustavě. A na druhém konci této stupnice hmotností jsou bohaté kupy galaxií. Vy jistě víte, že naše mlečná dráha není ve vesmíru osamělá, že tvoří součást takzvané místní soustavy. Na naše místní soustava je součástí kupy galaxií v souhvězdí Panny. A tam zase ta je součástí nadkupy, která už je definovaná přes několik souhvězdí. A to jsou tak asi největší struktury, které jsou gravitačně vázány a které mohou být tedy tímto způsobem měřeny. Čili když je máte gravitačně vázané, tak můžete zjistit, kolik mají celkovou hmotnost. A ty hmotnosti těch bohatých kup galaxií se odhadují na 10 na 16 hmotnosti našeho Slunce. Naproti tomu ty nejmenší planetky, ty mají asi jak 10 na minus 20 hmotnosti Slunce. Čili v tomto rozsahu je možné dneska zkonstruovat závislost četnosti těch objektů na té hmotnosti. A výsledek je tady v tom tučně napsaném vztahu, který je prajednoduchý. Prostě když se na to podíváte, tak ta funkce hmotnosti je závislá nepřímo uměrně na druhé mocnině hmotnosti samé. Čili tím, jak se zvyšuje ta hmotnost, tak s druhou mocninou klesá četnost těch objektů ve vesmíru. A tohle platí univerzálně, což jistě má nějaký důvod a ten budeme teď muset pracně hledat. S jedinou výjimkou, a tu tvoří planety naší sluneční soustavy, nebo tedy exoplanety, to už je jedno, a jejich velké družice, čili tím myslím přirozené družice měsíce, kde ten exponent je plošší, to znamená, on je větší než ta záporná hodnota minus 2, takže on je to asi minus 1,6, čili tam najednou se prostě ta závislost trochu splacatí. A jinak to platí takhle univerzálně. Čili z té Cvikyho otázky vyplývá teď zajímavá odpověď, že vlastně, když studujeme tuto funkci hmotnosti, takže získáme postupně velice dobrý názor o tom, jak vlastně tělesa v celém vesmíru postupně vznikala a vytvářela dnešní obraz vesmíru, jak ho pozorujeme. A tím už se dostáváme k otázkám kosmologickým. A ty první kosmologické otázky se týkají našeho nejbližšího okolí. Mluvil jsem o tom před chvíli, že máme takzvanou místní soustavu galaxií. V této místní soustavě jsou dvě dominující galaxie. To je galaxie M31, velká spirální galaxie v souhvězdí Andromedy a naše mlečná dráha. A pak je to spousta menších galaxií a dokonce trpasličí galaxií, kterých už je známo dneska mnoho desítek a které dohromady tvoří tu místní kupu. Místní soustavu. Ta místní soustava má rozměry tak asi, řekněme, 3 nebo možná 4 miliony světelných roků, čili něco více než 1 megaparsek. A její hmotnost je tak asi na úrovni 10 na 13, to znamená 100 miliard hmotností Slunce. Takže co teď víme nového o místní soustavě, co bylo v loňském roce jaksi vybádáno, je především toto. Mluvil jsem tady o té galaxii M31, to je ta obří spirální v Andromedě, a potom je druhá průvodkyně M32, také v souhvězdí Andromedy, která je blízko a která je relativně malá proti té M31. Tak si představte, že se zdá z těch pozorování, která dneska jsou k dispozici a která zahrnují spoustu hvězd, že tyto dvě galaxie prodělaly před 210 miliony let vzájemnou srážku. To není nic tak jako katastrofálního, že by se nějak úplně ty galaxie přitom nějakým způsobem poškodily. Poškodí se pouze gravitační potenciál, který se musí nějakým způsobem tedy jaksi s tou srážkou vyrovnat, protože ten je spojitý, kdežto ty hvězdy jsou tam tak řídce rozloženy, že se vlastně ani nepotkají. Takže výsledek je, že dneska má galaxie, ta velká galaxie v Andromedě, že má kolem sebe vnější prachový prsten, který byl pozorován a který je v vzdálenosti asi 10 kiloparseků, čili zhruba asi 33 tisíc světelných let od centra té galaxie. A potom je tam celá řada takzvaných sferoidálních, čili víceméně kulových nebo kulovitých satelitů, menších galaxií, které tvoří takový doprovod, takovou vlečku té hlavní soustavy. Já se ještě dneska zmíním o tom, že byla dokončena velká přehlídka hvězd a galaxií, která má tuhle zkratku SDSS, což znamená, že je to Slounova přehlídka podle mecenáše Slouna, který na to dal peníze, velkým dalekohledem, který byl postaven ve Spojených státech v Novém Mexiku.
a který pročesával celou oblohu a měřil obrovské množství hvězd a galaxií po dlouhou dobu. Tak tento systém objevil za poslední dva roky právě při tom pročesávání oblohy 10 nových satelitů, tedy satelitních galaxií naší velké galaxie. Tady jsou některá souhvězdí, v kterých se ty satelity nacházejí. Je to Kštice Bereniky, Honící psi, Herkules, Lev a Pastýř, ale jsou ještě další. Neustále jich vlastně přibývá. A ty satelity jsou zajímavé tím, že neobsahují volný plyn, čili už nemůže tam, není tam z čeho brát na vznik nových hvězd. Čili ty hvězdy, které tam vznikly, tam jsou, ale nové se už netvoří. Proč tam není ten plyn? To způsobily slapy naší galaxie, čili prostě on je vymeten vinou slapů od naší Mléčné dráhy. Vůbec jako úloha slapů ve vesmíru je čím dál tím větší, to není jenom příliv a odliv na moři, ale prostě těch jevů je velmi mnoho a uplatňují se v různých měřítkách. Kekův dalekohled, který se zabýval spektroskopií těch hvězd v těchto galaxiích, zjistil, že v těchto trpasličích satelitech je nesmírné množství takzvané skryté látky, někdy se tomu také říká temná látka. Je to látka, která prostě není vidět, je temná, ale spíš si myslím, že je skrytá, protože my opravdu nevíme, co to je. Dokonce ta látka ani netvoří siluety, to znamená, že to není jako nějaké neprůhledné stínitko, je to průhledné stínitko, takže co to je? Je to perfektně skryté. A zatímco u normálních galaxií ten poměr mezi skrytou látkou a svítivostí hvězd je tak asi 1:100, tak tadyhle v případě těch trpasličích je ten poměr 1000 hmotností slunce na jednu svítivost slunce. A to je tedy absolutní anomálie a svědčí to právě o tom, že je tam 10x více skryté látky v těchto malinkých galaxiích, než je tomu u celé velké naší Mléčné dráhy. To nám zatím něco říká, ale nevíme co. Pokud jde o to, jak se vlastně chová skrytá látka vůči zjevné látce, ta skrytá látka, protože je více, tak je daleko důležitější součástí vesmíru, ale byla objevena tak nedávno, že zatím naše znalosti o ní jsou velmi kuse a toto je vlastně spíše návod, jak bychom měli dále pokračovat, že si máme všímat malých satelitů galaxií, abychom tam zjistili nejvyšší koncentrace skryté látky ve vesmíru. Další zvláštní vlastnost je, že tyto galaxie mají velmi nízkou metalicitu, to znamená, mají velice málo těžších prvků. Ta metalicita v astronomii je trochu zvláštní pojem, protože to nemusí být kov, to je prostě cokoliv, co není vodík a helium, tak je prostě metal. Takže i uhlík je metal a kyslík je metal a tak dále. Čili ta nízká metalicita znamená, že fakticky je to zárodečný materiál vesmíru, který byl vytvořen brzy po velkém třesku, zatímco všechny ty metaly, ty byly vytvořeny až ve hvězdách a zejména potom v supernovách se dostaly do okolního vesmíru. Takže je to vlastně důkaz toho, že ty satelity jsou velmi staré, že jsou daleko starší než naše Mléčná dráha, která už tu metalicitu má vyšší, protože se mezi tím vyvinula pomocí hvězd, které v ní postupně vznikaly. U těchto satelitů je ještě jeden terminologický problém, že někdy je těžké říci, co ještě je satelitní galaxie a nebo co už je obří kulová hvězdokupa. Protože kulové hvězdokupy, kterých je v naší galaxii známo asi 200, tak to jsou kulové soustavy, proto se tak jmenují, a hvězdokupy, protože jsou tam nahloučené hvězdy na malém prostoru s daleko větší koncentrací než normálně v galaxii. A všechny tyto kulové hvězdokupy se vyznačují tím, že mají nízkou metalicitu a jsou tedy velmi staré, jsou pravděpodobně starší než je Mléčná dráha jako taková. Takže někdy je těžké říci, tak toto je ještě otevřená, teda velká kulová hvězdokupa, nebo toto je hodně malý satelit. Tak se dohodla taková dělící čára, že to, co je menší než 40 až 100 parseků v průměru, tak to je kulová hvězdokupa, co má více než 100 parseků, tak to už je satelit. Teď se podíváme na Evergreen, který už astronomii, nebo spíše astrofyzice, vládne asi 40 let. A to jsou takzvané zábleskové zdroje záření gamma. Tyto zábleskové zdroje se vyskytují ve velice měkkém záření gamma, to znamená v energiích fotonů tak kolem 0,5 MeV. A jsou zvláštní tím, že se objevují na obloze zcela nečekaně, není tam žádný nějaká předzvěst a trvají obvykle velmi krátkou dobu. Dokonce rozlišujeme dva typy těchto záblesků, buď jsou to takzvané krátké, které jsou do
dvou desetin sekundy, za dvě desetiny sekundy je konec. A pak jsou dlouhé, které jsou nad ty dvě desetiny sekundy, že? Tak ty jsou dlouhé. Pochopitelně, že postupem doby se zjistilo, že tyto zábleskové zdroje záření gamma jsou ve skutečnosti daleko energeticky nebo výkonově na vyšším žebříčku, na vyšší příčce žebříčku než supernovy. A to velmi podstatně. Liší se ovšem od supernovy ještě v tom směru, že zatímco supernovy vyzařují ten svůj obrovský zářivý výkon do celého prostoru izotropně nebo víceméně izotropně, tak ty zábleskové zdroje jsou usměrněné. Takže když se trefí k nám, tak vidíme docela jasný záblesk, a když se netrefí, nevidíme nic a přitom ten vrcholový úhel toho záblesku je úzký a bývá tak mezi 10 až 20 stupni úhlovými. Takže je to taková trošku loterie, co vlastně na té obloze vidíme a musíme velice pečlivě připravit přehlídkové programy, abychom z toho něco měli. Takovým přehlídkovým přístrojem, který dneska jednoznačně vede v tomto oboru, je tahle družice, která se jmenuje SWIFT. Ta byla vypuštěna před necelými 3 lety a ta má tu výhodu, že skutečně neustále sleduje větší část oblohy v tom oboru záření gamma. A jakmile se objeví v tom zorném poli záblesk, tak během zlomku sekundy natočí tím směrem o něco užší dalekohled rentgenový, který ovšem má zase tu výhodu, že na rozdíl od záření gamma má lepší rozlišovací úhlovou schopnost, takže upřesní polohu toho zdroje. Jakmile se tohle povede, tak se nám natočí ultrafialový dalekohled, který je zase na tom lepší s úhlovou rozlišovací schopností a tak se postupně docílí takzvané optické identifikace. To všechno se musí dělat rychle proto, že už dneska víme, že optické protějšky těch systémů existují, ale trvají také velmi krátkou dobu, takže nemáme mnoho času. Ten čas je obyčejně počítán na minuty nebo maximálně na půl hodiny. Takže SWIFT v tomto směru znamená velký převrat. Dřívější družice, které zaznamenávaly ty záblesky gamma, ty tuhle schopnost neměly, protože nebyly na to speciálně určeny. A tak se podařilo v roce 2005, bylo to v září toho roku, pozorovat tady tento zábleskový zdroj, on je ty zkrátky GRB, to z angličtiny, a tadyhle to šestimístné číslo znamená první dvojčíslí je rok, to znamená 2005, druhé dvojčíslí měsíc, tedy září a 4. září. Takže 4. září vzplanul zábleskový zdroj záření gamma, který byl v zápětí identifikován opticky a když byl identifikován opticky, tak bylo možné pořídit jeho spektrum a v tom spektru určit červený posuv, který je kosmologický, který souvisí s tou vzdáleností, obrovskou vzdáleností těch zdrojů od nás. A tady v tomto případě byla naměřena rekordní hodnota 6,3. To číslo je relativní, to nemá jako nějaký absolutní význam, ale můžeme to přepočítat na vzdálenost, nebo tady jsem to přepočítal na časový interval od velkého třesku. Čili tento zdroj ve skutečnosti splanul pouhých 700 milionů roků po velkém třesku, pouhých, protože od velkého třesku už uplynulo 13,5 miliardy roků. A celou tu dlouhou dobu, co se vytvářela sluneční soustava, nebo přesně řečeno, co se vytvářela také galaxie, tak jenom prostě zpráva o tom záblesku běžela vesmírem a přišla až v roce 2005 na Zemi. Následkem toho bylo možné zjistit, že tady v tomto případě ten vrcholový úhel, pod kterým ten výtrysk byl vysílán, je ještě užší než normálně, pouze 4 stupně. Proto právě z té dálky jsme ho byli schopni pozorovat, protože ta energie byla koncentrována do tak úzkého kužele. A když se to při té vzdálenosti přepočte na zářivý výkon, tak vyjde něco příšerného. 20 peta násobků svítivosti slunce. Peta je tedy 10 na 15, takže to je 10 na 16, tedy 2x 10 na 16 svítivosti slunce. To je přibližně svítivost velmi bohaté kupy galaxií a tady to způsobil záblesk hvězdy, která má rozměr tak jako 30 kilometrů, když hodně přeháním. To je neuvěřitelné, že něco tak malého může se svým zářivým výkonem vyrovnat celé kupě galaxií s těmi stovkami miliard hvězd. Když to přepočtete na fyzikální míru zářivého výkonu, tak je to 8x10 na 43 W, to je naprosto šílená hodnota. Takže tohle je zatím největší překvapení, které nám zábleskové zdroje připravili. To, že o tom referuji vlastně až v roce 2000, jako za rok 2007, je proto, že to bylo teprve v roce 2007 publikováno, čili ti astronomové si museli nejprve pozbírat všechna ta data ze všech těch družic, těch pozemních stanic a tak dál, a pak to pořádně propočítat, zjistit ten vrcholový úhel, to je také náramně těžké.
Takže proto vlastně tento objev přišel až v loňském roce a proto o něm mohu dneska referovat. Jinak ze statistiky té družice SWIFT, která registruje téměř denně aspoň jeden záblesk, tak vychází, že průměrná vzdálenost, tedy ten červený posuv pro celou tu plejádu těch záblesků, které družice pozorovala za ty 2,5 roku, je 2,7, čili tak asi to je zhruba nějakých 8 miliard světelných roků daleko. To je tedy ta průměrná hodnota. A četnost těch zábleskových zdrojů záření gamma, když se to přepočte do absolutní míry, tak stále stoupá až pro červený posuv kolem 5. A červený posuv kolem 5 to už je asi 12 miliard světelných let do minulosti, teda 12 miliard let do minulosti a 12 miliard světelných let vzdálenost. Jinými slovy, z toho evidentně vyplývá, že zábleskové zdroje záření gamma byly daleko četnější ve velmi raném vesmíru, než jsou dneska. A to je svým způsobem dobrá zpráva, protože v principu hrozí, že zábleskový zdroj záření gamma nebude jenom v těch velkých vzdálenostech od nás, kde nás těší, že ho můžeme pozorovat a dobře si ho prohlédnout, ale on by mohl také vybuchnout kousek od nás v naší mlečné dráze a to by byl malér opravdu veliký. Takže ta pravděpodobnost toho maléru je malá, jelikož zřejmě zábleskové zdroje záření gamma s tím, jak vesmír stárne, jsou čím dál tím vzácnější a prakticky se v galaxiích tak starých, jako je mlečná dráha, nevyskytují. Tak to je ta příznivá zpráva, která nám prodlouží život. Pokud jde o blízké okolní galaxie, tak to vypadá tak, že jeden zábleskový zdroj v těch galaxiích se vyskytne tak jednou za 600 000 let, ale to jsou všechno počty, které jsou jako mimo nás, to je prostě daleko od nás. Teď, když jsem mluvil o těch dvou typech zábleskových zdrojů záření gamma, oni mají zřejmě různou fyzikální příčinu. Ty dlouhé, ty, které trvají více než ty 0,2 sekundy, tak to jsou rychle rotující hvězdy, které mají vysoké hmotnosti, nad 60 sluncí, a opět tu nízkou metalicitu. Čili to je vlastně také ten další důvod, proč se to nemůže stát v blízkosti nás, protože hvězdy v našem okolí už mají vesměs vysokou metalicitu, protože jsou zašpiněné těmi těžšími prvky, které vznikly ve vesmíru za těch 12 miliard let. Takže to jsou vlastně velmi hmotné hvězdy, které musí rychle rotovat, tím pádem, jak se smršťují, tak tam dochází k těm děsivým fyzikálním jevům, které vedou k té obrovské uvolnění tak obrovské energie v tak krátkém čase. Má to ovšem jednu výhodu. Hvězdy, které jsou takhle hmotné, z astrofyzikálního hlediska žijí velmi krátkou dobu. Jestliže naše slunce, které má hmotnost jedno slunce, tak vydrží svítit tak asi 10 miliard roků, tak 60-násobná hvězda, teda se 60-násobnou hmotností, ta vydrží svítit tak maximálně 2 miliony let, čili velice krátkou dobu. Jinými slovy, když my pozorujeme někde ve vesmíru dlouhý záblesk záření gamma, tak tím fakticky je docela přesně označeno místo, kde nedávno předtím, v tom čase té vzdálené galaxie, ta hvězda teprve vznikla, protože ona skutečně za pár milionů let už je na konci a už bouchne. A tak vlastně tyto mimořádně jasné úkazy, které můžeme, jak vidíte, pozorovat napříč celého vesmíru, tam není vlastně žádná vzdálenost limit, tak ty nám říkají, kde ve vesmíru vznikaly hvězdy před těmi 12,5 miliardou roků. A tohle je důležité z toho důvodu, že když vesmír vznikl při velkém třesku, tak nejprve byl žhavý, svítil dobře, záření interagoval s látkou, jak jsme se učili, to jsou ty první 3 minuty. A tato interakce vydržela ve vesmíru téměř 400 000 let po velkém třesku. Teprve pak se vesmír dostatečně ochladil a zředil, takže v tu chvíli záření se začalo vyvíjet samostatně, nezávisle na látce. Látka to jsou hvězdy nebo planety a záření je elektromagnetické záření. To záření, jak známo, to se nazývá reliktní a jeho pozůstatky jsme nakonec našli a byla za to už dnes, teď druhá Nobelova cena nedávno. Čili záření nám poskytuje velice důležité informace o daném vesmíru, ale s tou látkou je to horší, protože ta látka ta je tak málo, že jakmile ona se oddělí od toho záření, tak není vidět. Prostě nastává období takzvaného šerověku vesmíru. To období šerověku trvá dost dlouho, my vlastně nevíme, jak přesně, ale zhruba se dá říct, že téměř miliardu let. A teprve potom skončí díky tomu, že právě se objeví velmi hmotné hvězdy, které hodně svítí a které postupně rozzáří vesmír do té podoby, v které ho máme dneska. Čili tomu procesu se říká rejonizace vesmíru. Ta rejonizace učiní vesmír znovu průhledný pro záření a současně je tam dost energie na to, aby prostě objekty svítily a aby byly vidět.
Takže právě na základě těch pozorování dlouhých zábleskových zdrojů se ukazuje, že první hvězdy ve vesmíru se objevily pro červený posuv 66, to je tedy opravdu šílený posuv z hlediska časové míry, je to jenom asi necelých 200 milionů let po velkém třesku už svítily první hvězdy. A byly to hvězdy velmi hmotné, které velmi rychle skončily svůj vývoj a rozsvítily vesmír. A první zábleskové zdroje záření gamma se objevily pro červený posuv 60, čili také někdy tak 220 milionů let po velkém třesku. Ovšem trvalo jim to potom dost dlouho, skoro celou tu miliardu, než jich bylo tolik, aby dohromady rozsvítili vesmír jako celek. Takže tadyhle vlastně vidíte, že pomocí dlouhých záblesků gamma můžeme rekonstruovat ranou historii vesmíru v takových podrobnostech, jak to ještě před několika lety vypadalo jako sci-fi. Další velké téma posledních let astronomie je objev a pozorování černých veleděr. Černé veledíry jsou pochopitelně černé díry, ale mají přece jenom jednu zvláštní vlastnost, že jsou velmi hmotné. Když totiž vezmeme klasický proces, jak ve vesmíru černé díry vznikají, tak se domníváme, že známe jenom jeden. A to je právě ty hmotné hvězdy, o kterých jsem před chvílí hovořil, které, když skončí svůj termonukleární život a nemají vnitřní zdroj energie, začnou se hroutit vlastní gravitací, a protože mají tak velkou gravitaci, protože mají tak velkou hmotnost, tak se nakonec hroutí přes všechny limity, které normálně tomu brání, a stanou se z nich hvězdné černé díry. Hvězdná černá díra vznikne z každé hvězdy, která na konci svého vývoje má více než 8 sluncí, čili pokud se nestačila zbavit obezity, tak dopadne takhle. A 8 sluncí je dost, čili jinými slovy z toho plyne, že naše slunce nikdy jako černá díra skončit nemůže, ale takový hvězd je ve vesmíru přece jenom určité množství, i když jsou vzácné. Vzpomeňte na tu funkci hmotnosti, o které jsme tady hovořili, tu Zwickyho funkci, tak tam velice prudce vlastně klesá četnost hmotnější hvězd s tou druhou mocninou. Nicméně jich tolik, aby prostě mohly vzniknout hvězdné černé díry, a ty se vyskytují v každé galaxii, včetně naší. V naší galaxii známo několik desítek hvězdných černých děr, a to je jistě zlomek toho, kolik jich v naší galaxii doopravdy je, protože většinu jsme ještě asi neobjevili. Ale pak jsou černé veledíry, a ty černé veledíry vznikají tím, aspoň si to myslíme, že v některých případech, zejména v obřích kulových hvězdokupách, kde je velká koncentrace hvězd, je také velká koncentrace hmotných hvězd, ty nakonec skončí jako černé díry a oni se začnou v té hvězdokupě, tak říkajíc, gravitačně hledat. Protože mají tendenci, tak jako to máte, prostě když máte nějakou suspenzi třeba ve vodě, tak když je těžká, tak ona klesá ke dnu, tak ty černé díry tím, že jsou těžké, tak klesají ke dnu té hvězdokupy, to znamená do jejího centra. A v tom centru nakonec dojde nutně k tomu, že se začnou vzájemně gravitačně vnímat a začnou posléze obíhat kolem sebe. Jenomže tady se uplatňuje velice důležitý jev, který známe z teorie relativity, z obecné relativity, že totiž velmi hmotné objekty, které obíhají kolem sebe, vyzařují gravitační vlny. A vyzařování gravitační vlny je ztráta energie, čili ty složky, ty dvě černé díry se k sobě začnou blížit po spirále. Tak jako umělá družice Země, když letí v odporujícím prostředí atmosféry, tak se blíží po spirále k Zemi. A nakonec to dopadne tak, že ty černé díry splynou, a když řekněme, každá z nich má těch 8 sluncí, tak dohromady splynou a je to 16 sluncí. No a když mají 16 sluncí, tak pochopitelně začnou vnímat jiné podobné objekty o 16 sluncích a zase to jde k sobě, zase to padá do toho centra hvězdokupy. A tak se vytvářejí černé díry o středních hmotnostech, které mají přibližně 1000 hmot slunce. No a takovéhle černé díry už zase začínají vnímat i velice vzdálené černé díry a začnou padat do středu příslušných galaxií. A tak se nakonec vnitru prakticky každé galaxie, jak se dneska zjistilo, nachází černá veledíra, kde to slovo vele znamená, že ta hmotnost je minimálně milion sluncí. Například naše Mlečná dráha má ve svém centru, v souvislosti Střelce, ve vzdálenosti asi 25 000 světelných roků od nás, má černou veledíru, která má zhruba 4 miliony hmot slunce. A jsou ovšem takové galaxie bumbrlíčkové, kteří mají daleko hmotnější veledíry, a to je něco, co tady bych si teďka bych chtěl připomenout. Takže ukazuje se, že ve velmi raném vesmíru ten proces, který tady popisuji, probíhal toho nabírání černých děr na sebe, jejich slévání a růst probíhal rychle. Takže už během té první miliardy let, čili na konci šerověku,
už byly černé veledíry, které měly hmotnosti až 1 miliardu sluncí. Jak to docílili za tu první miliardu let, nevíme, ale prostě víme, že tam jsou, nebo že se projevují právě pomocí těch zábleskových zdrojů, záření gamma a tak dále. Čili tam je zatím slabé místo, že zatímco teoreticky bychom si to uměli představit, takže nemáme dobré důkazy o tom, že to tak opravdu probíhá. Jakmile ty černé veledíry mají hmotnost kolem 10 milionů sluncí, tak už se mohou stát kondenzačními jádry, na kterých kondenzují velké galaxie. A tak vzniká velmi zajímavý poznatek, že zatímco galaxie, jako třeba naše Mlečná dráha, má průměr nějakých 100 000 světelných roků, tak za její existenci a strukturu a vývoj je odpovědné těleso, které je uprostřed, to je ta černá veledíra, která má hmotnost, řekněme, těch několik milionů sluncí, ale to je proti hmotnosti galaxie nic, protože galaxie má hmotnost možná bilion sluncí, že, čili to je poměrně velký rozdíl. Ale za druhé, tyto malinké objekty jsou opravdu malinké i geometricky, protože černá veledíra, která má 4 miliony sluncí, tak ta má rozměr, poloměr asi 12 milionů kilometrů, což je teda méně, než je vzdálenost Merkuru od slunce. Že? Takže to jsou malé objekty. A tyto malé objekty a relativně málo hmotné objekty přesto nějakým způsobem ovlivňují celou galaxii. Ovlivňují jak v tom klidném režimu, jako je třeba naše Mlečná dráha, tak také v případě, který je tady označen těmi písmeny, je to anglická zkratka AGN, česky to znamená aktivní galaktická jádra. To jsou vzácné případy galaxií, tak asi jedna z tisíce galaxií má ten vzhled AGN, kdy ta galaxie je mimořádně aktivní a svítí celá jako blázen. Zdá se, že tímto stádiem prochází vlastně každá galaxie, ale nevydrží příliš dlouho, takže ty objekty AGN se potom změní zase v normální galaxie. Když ta galaxie je AGN, když je aktivní, tak ku podivu to vede k tomu, že tam vzniká málo nových hvězd a zřejmě ty černé veledíry při té své aktivitě, tedy ta aktivita vychází z okolí černé veledíry, nikoli z nitra přirozeně, tak je taková, že brzdí další rozvoj tvorby hvězd a přeruší ho na delší dobu a to se dneska dá na těch velmi vzdálených galaxiích docela dobře ukázat. Další zajímavá vlastnost těch černých veledír spočívá v tom, že když se tam neopatrně přiblíží do jejich blízkosti nějaká hvězda nebo dokonce dvojhvězda, tak se dějí velice pozoruhodné věci. Buď ta dvojhvězda nebo ta hvězda nakonec skončí jako součást černé veledíry tím, že je roztrhána slapy a postupně pohlcená. Ale častěji to vypadá, že ta hvězda se tomu ubrání, protože má přece jenom dosti velký moment hybnosti. A naopak získá od černé veledíry jakýsi gravitační impuls, spíše kopanec, který vymrští z jádra galaxie rychlostmi až, jak to tady vidíte, 1000 km za sekundu. Čili to jsou pekelné rychlosti, které jsou únikové. Ty hvězdy potom opustí tu mateřskou galaxii a stanou se z nich intergalaktičtí trampové. To, co je nejzajímavější, že tyto rychlé hvězdy byly před 2 lety v naší galaxii už objeveny, je jich známo asi 5 a jenom otázka času, kdy jich přibude. Rychlosti, které byly naměřeny, se pohybují mezi 700 a 800 km za sekundu, což jsou vysoce nadúnikové rychlosti, čili skutečně i v naší galaxii máme systémy nebo osamělé hvězdy, které prchají z této naší galaxie a nemohou se stát součástí ani nějaké jiné, protože oni tam přiletí s tak vysokou rychlostí, že zase tou cizí galaxii proletí a poletí dál. Takže jsou odsouzeni jako asféři k tomu, aby věčně putovali vesmírem. Pochopitelně, že mohou být zase jiné hvězdy, které takhle k nám přiletěly a jsou teď tady u nás. Zdá se, že jednou takovou hvězdou je možná Arktur, což je jedna z nejjasnějších hvězd na nebi. Tak to je vetřelec. Konečně to poslední, co připomínám, je, že kolem mnoha aktivních jader galaxií se pozorují rozsáhlé radiové laloky, které byly nejprve zjištěny radiově, ale někdy také i opticky. Jsou to úzké výtrysky, které jdou velmi daleko do vesmíru, ale které potom nakonec se rozptýlí v takovou bublinu. Takže existuje jev, kterému se začalo říkat bublání, a to je bublání plynu v okolí černé veledíry, které k těm radiovým lalokům vede, čili i za to jsou odpovědné černé veledíry. Takže jejich role ve vývoji vesmíru je ústřední. Tady je jeden případ, který je zajímavý, protože je relativně blízko. Je to červený posuv jenom 0,045, takže to je soused naší galaxie. Je to radiová galaxie, která má obrovskou černou veledíru přes 1 miliardu sluncí
a tam se pozoruje mimořádně rozsáhlé toroidální, to znamená takové zakroucené magnetické pole, a z toho vychází silně polarizované synchrotronové záření, což je vždycky v magnetickém poli typické. A tato galaxie má dneska rekordní známý výtrys, co se týká délky, protože je pozorován až do vzdálenosti 440 kiloparseků od centra té černé veledíry. Konečně bylo počítáno teoreticky, co se stane, když se dvě takové černé veledíry v různých galaxiích sejdou. To se může stát, když se ty galaxie prostupují, protože právě tehdy oni se zase navzájem ty veledíry svým gravitačním čichem najdou. Tak pak se může dít něco velmi podivuhodného. Měli by se vlastně od sebe odmrštit a ty rychlosti těchto černých veleděr by měly být až 4000 km za sekundu, což bychom snadno pozorovali. To bychom viděli i v astronomických měřítkách bez pochyby. Jenomže tomu tak není. Žádné takové případy neznáme. Řešení je v tom, že dříve než se ty černé veledíry slí, tak se kolem nich vytvoří velký akreční disk, který má tyhle rozměry. Ten akreční disk je jakási brzda, která zase srovná osy rotací těch černých veleděr do jednoho směru. A to kolmo k oběžné rovině, v té rovině, ve které ty černé díry kolem sebe obíhají. A to omezí ten zpětný ráz, takže je maximálně 200 km za sekundu a to už nepoznáme. To je tak malá rychlost, že při těch kosmických měřítkách se nedá najít. Takže to odpovídá pozorování, takže aspoň v něčem se ta teorie s tím pozorováním sešla. Dostáváme se k přístrojům. Pochopitelně těch přístrojů, které byly v loňském roce úspěšné, je mnoho, ale chtěl jsem se zmínit aspoň o tom, co jsem slíbil na začátku, že byla dokončena ta přehlídka, která se jmenuje Sloanova SDSS. Je to vlastně první taková přehlídka, až už se připravuje další. Ta první byla dokončena v roce 2005, myslím tedy to pozorování na nebi. Používalo se k tomu speciální širokouhlé kamery, která měla 142 megapixelů, to byste asi nechtěli do aparátu ani, kam to potom ukládat, že ty data. Pracovala v pásmu od 300 nanometrů do 1000 nanometrů, čili od ultrafialové oblasti až po infračervenou a v pěti pásmech získávala údaje o jasnostech hvězd a galaxií. Prohlédla za těch asi pět let činnosti 8000 čtverečních stupňů oblohy a změřila v těch pěti barvách 217 milionů objektů. Už jenom si dovedete představit, co to je za spousta dat, ale dneska ty velké počítače to dokáží zvládnout. Kromě toho pořídila na téměř 6000 čtverečních stupních pořídila spektra těch objektů. Tam těch spektr bylo pochopitelně méně, až to trvá díl. Takže to bylo něco více než milion objektů, jsou to galaxie, jsou to hvězdy a kvasary. A tohle dohromady představuje dneska nejúžasnější přehlídku nebe, která byla v historii astronomie kdy podniknutá a která je navíc veřejná, čili že každý astronom, který potřebuje ta data, si je může z internetu stáhnout a použít je pro vlastní potřebu, takže to je úžasný materiál. Ta druhá observatoř, o které se chci zmínit, tak v tom máme své prsty české. To je observatoř v Argentině, která se jmenuje observatoř Piera Ogera. Je určena pro studium kosmického záření velmi vysokých energií. Od konce loňského roku už běží naplno, stála celkem 50 milionů dolarů. Podílí se na její výstavbě a provozu 17 zemí z pěti kontinentů. Je to 60 vědeckých institucí a 370 vědců a inženýrů. A od července loňského roku je možné využít ta data také pro výukové účely a to tak, že vždycky 1% těch dat, což je asi 70 úkazů v tom extrémním pásmu za den, se objeví na téhle adrese, která je tady modře, a kde si může každý ta data stáhnout a samostatně zpracovávat. Je to vhodné zejména pro studenty, kteří by se tak chtěli seznámit s tím, jak se vytahují ta data ze šumu. To, co je pro jiné astronomy šum, tak to jsou pro nás data. Zatím byl publikován první výsledek tady z tohoto velkého projektu, který začal zhruba před 10 lety, a to, že při těch částicích nejvyšších energiích, to znamená energie nad 57 exaelektronvoltů, což jsou energie nedosažitelné v pozemských urychlovačích částic, tak bylo nalezeno celkem 27 primárních částic, které přišly z vesmíru a jejich rozložení po obloze je anizotropní, čili jsou tam nějaké zdroje konkrétní, ale k tomu, abychom zjistili, které zdroje to jsou, musíme zase vytáhnout více šumu a z toho ta data. Teď něco ze společenských zpráv. Pro nás v české astronomii je, myslím, suverénně nejdůležitější zpráva,
že 1. května loňského roku byla Česká republika přijata do Evropské jižní observatoře jako 13. členská země. Evropská jižní observatoř má své ředitelství v Garchingu poblíž Mnichova, takže to je kousek od nás. Ta první administrativní pobočka byla zřízena v hlavním městě Chile v Santiagu a ta vlastně operuje dvě stanice, které byly postupně v Chile vybudovány, na observatořích La Silla a na observatoři Cerro Panal. Ta La Silla je starší, ta byla vybudována už asi před 30 lety, ale dosud tam pracují velké dalekohledy a někteří naši kolegové, zejména Luboš Kohoutek z Brna, ten tam strávil vlastně větší část své aktivní vědecké dráhy. A teď nejnovější observatoř Cerro Panal byla uvedena do chodu na přelomu 20. a 21. století a skládá se ze 4 8-metrových dalekohledů, které mohou pracovat spřaženě, čili jako 16-metrové zrcadlo a v tomto smyslu je to největší dalekohled na světě. Evropská jižní observatoř teď už skutečně v pozemní astronomii vede, má nejvíce publikací, má nejzajímavější výsledky právě proto, že má nejlepší rozlišovací schopnost a největší sběrnou plochu. A chce si tady tento náskok, který se jí podařilo teď na přelomu století získat, udržet. Takže jednak se tam staví interferometry, které mohou pracovat na základně o rekordní délce až 200 metrů. To je nesrovnatelné s kterýmkoliv jiným interferometrem na světě. Ale hlavně se buduje teď v poušti Atacama ve výšce přes 5 km nad zemí, nad mořem, se buduje aparatura ALMA, což je zařízení pro mikrovlnovou rádiovou astronomii. A zase to bude největší zařízení svého druhu na světě. A aby ten náskok se udržel i na další desetiletí, tak byl nedávno schválen projekt, který má takovou divnou zkratku, extrémní evropský velký dalekohled, který bude mít složené zrcadlo o průměru 42 metrů, takže to bude opět největší na světě a které bude pravděpodobně také zbudováno v Chile. Zásluhou zejména profesora Jana Palouše, který byl vedoucí tady těch vyjednávacích jednání, která trvala několik let, tak jsme se dostali do této exkluzivní společnosti, což dává našim astronomům naprosto úžasnou možnost pracovat u nejlepších pozemních dalekohledů na světě, a to nejenom, jak vidíte, v optickém oboru, a také našim technickým firmám, nebo vůbec firmám obecně, účastnit se výběrových řízení na dodávky, které mohou být jako vysoce sofistikované, čili jak se říká high-tech, ale mohou to být také třeba, já nevím, i nějaké standardní věci, které jsou potřebné pro ty observatoře, takže se tím vlastně vrací ten vklad, který Česká republika musela vložit do, jako kapitál do provozu této observatoře, se může zase vrátit zpátky, když naše firmy budou na dostatečně vysoké technické úrovni pracovat. Teď je tady spousta ocenění, zejména u nás, to byla celá úroda. Doktor Zdeněk Ceplecha, kterého asi všichni znáte dobře jako vynikajícího odborníka v meteorické astronomii, získal mimořádně prestižní cenu Premium Bohemie, která se uděluje střídavě v různých oborech přírodních věd a byla vlastně poprvé udělená v oboru matematicko-fyzikálních věd. Doktor Ceplecha je získal za systematický výzkum meteoritů a bolidů v celooblohové síti, kterou sám budoval. Tu cenu uděluje nadace Jana Bohuslava Horáčka. O profesoru Miloslavu Druckmillerovi jsem se zmiňoval, ten získal cenu astrofotograf roku 2006 od České astronomické společnosti za své vynikající kolekce snímků. Pak nás potěšil student Jan Veit, který získal na Mezinárodní astronomické olympiádě druhé místo na Krymu v loňském roce. A ještě další student Jan Měšťan z Písku, který zvítězil v soutěži Mezinárodní soutěži Evropské jižní observatoře Keče Star a dostal se tím pádem na návštěvu na Paranal. Profesor Palouš byl zvolen dopisujícím členem Královské společnosti, tím členem Královské v Edinburgu. Senior naší astronomie, docent Luboš Perek, který svého času působil tady v Brně, získal medaili Mezinárodní astronautické federace za celoživotní práci. Doktor Pavel Spurný z Ondřejova, který je žákem Ceplechovým, získal jako první takzvanou Kopalovu přednášku, kterou začala udělovat Česká astronomická společnost za vynikající výsledky ve světovém měřítku v posledních letech dosažené. A u doktora Spurného je to jasné, je to zejména za výzkum meteoritu Neuschwanstein a za vybudování celooblohové automatické sítě Komor, která pracuje jednak u nás, ale také už v Austrálii. Potom Stanislava Šimberová z Astronomického ústavu v Ondřejově získala cenu Grantové agentury České republiky za úspěšné splnění grantu, který se týkal zobrazování v astronomii. Antonín Vítek, kterého také asi většina z vás zná jako popularizátora kosmonautiky, získal prestižní
cenu za popularizaci vědy, náprstkovou medaili, kterou uděluje Akademie věd. A konečně doktor Jan Vondrák z Astronomického ústavu v Praze, z Akademického ústavu, získal Nušlovu cenu České astronomické společnosti za celoživotní dílo, zejména v oboru výzkumu precese, nutace a astrometrie obecně. Ze světových cen bych tady uvedl, nebo vyznamenáním ocenění, že paní profesorka Jocelyn Belová-Bernelová, kterou asi znáte jako spoluobjevitelku pulzarů, byla vyznamenána čestným doktorátem na Harvardově univerzitě a získala vysoké ocenění, vlastně nejvyšší ocenění, které může získat dáma ve Velké Británii od britské královny. Náš krajan Martin Harvit, který se narodil v Praze a který ovšem působí celý život ve Spojených státech, tak získal prestižní medaili Bruseové astronomické společnosti Pacifické, zejména za svůj přínos pro rozvoj infračervené astronomie. Dva kolektivy, a to je doktor Perlmutter a doktor Schmidt. Perlmutter je Američan, Schmidt je Australan a jejich spolupracovníci získali cenu za kosmologii, která se jmenuje Gruberova cena, a to právě za výzkumy supernov, které se týkají kosmologie a které znamenají zvýšené tempo rozpínání vesmíru v posledních 7 miliardách let. Známý britský astronom Martin Rees, který zasáhl prakticky do všech oborů astrofyziky, získal zase nejvyšší vyznamenání pro muže ve Velké Británii, Order of Merit, a je teď dokonce lordem. Joseph Silk získal Darwinovu přednášku, kterou uděluje britská královská astronomická společnost. A konečně cenu Edgara Wilsona za objevy komet, astronomy a materie získala tahle trojice Broughton, Levy a Lovejoy. To jsou astronomy, kteří v loňském roce objevili nové komety. Teď ještě ta smutnější část. Několik významných astronomů nás opustilo v loňském roce. Ve světě to byl zejména senior doktor Bateson, který se zabýval proměnými hvězdami, působil na Novém Zélandu. Edward Horison dělal kosmologii. Stanley Miller, to je ten člověk, který dělal pokus, v němž dokazoval, jak v rané atmosféře Země mohl vzniknout stavební kameny života. Také Orgel, ten byl také člověk, který se zabýval původem života na Zemi a ve vesmíru. Osterbrock byl americký astrofyzik. Bohdan Pačinský byl vynikající polský astronom, který strávil většinu života ve Spojených státech a který měl opravdu široký renesanční záběr. Bernard Pagel je britský astrofyzik. Michael Seaton, ten je rovněž z Velké Británie. A Dennis Walsh je Američan, který vlastně pozoroval první gravitační čočku. U nás zemřeli Anna Antalová, která dělala na Slovensku sluneční fyziku, ale studovala v Praze u doktora docenta Perka. Astronom amatér Miloň Bura, jeden ze seniorů naší amatérské astronomie, a doktor Ladislav Křivský z hvězdárny Vondřevy, který se zabýval sluneční fyzikou, byl také nositelem Nušlovy ceny. Vzhledem k tomu, že jsem v Brně, tak bych ještě chtěl připomenout, že jsme ztratili vynikajícího brněnského astronoma docenta Zdeňka Pokorného, který vlastně tady celou tu dobu, co jsem sem jezdil na přednášky, vždycky zde byl přítomen, letos poprvé chybí. Je mi to velmi líto, zejména také proto, že u mě studoval v doktorském studiu a myslím, že pro Brno, ale pro celou českou astronomii je to pochopitelně velká ztráta. Tadyhle je několik různých věcí nakonec. Především už, jak vidíte, jak se rozšiřují astronomické možnosti, tak vznikají nové nápady na předpony. Takže už jsme připraveni i na ty hodnoty, které jsem tady dneska několikrát uváděl. Takže 10 na 48 už má také svou předponu. Další problém, který se objevil v astronomii, ale nejen v astronomii, se týká přestupných sekund. Je to z toho důvodu, že v roce 58 byla definována nová sekunda, a to takzvaná atomová sekunda, která je založena vyloženě na reprodukovatelném jevu, totiž kmitech atomů. Naproti tomu astronomická sekunda, ta vychází víceméně z pohybu nebeských těles, z rotace Země a z oběhu Země kolem Slunce. To je ten mezinárodní čas UT, Universal Time. A bohužel tyto časy nemohou souhlasit, protože jsou závislé na jiných fyzikálních skutečnostech. Ten čas UT je prostě proměnný, takže tím vzniká neustále rostoucí rozdíl, který se řešil tím, že se čas od času, když ten rozdíl narostl asi na 3/4 sekundy, se řešil vkládáním přestupných sekund.
To se sice děje až dodnes, ale má to zase nevýhodu, že to vadí těm systémům, které jsou založeny na kmitech a tomu, jako je například GPS systém. Že? Prostě když se měří navigace, dělá navigace pomocí GPSek, tak ty musí počítat s těmi atomovými sekundami a ty rozdíly už jsou dneska tak veliké, že už to dělá chyby několik kilometrů, což řekněme zejména u letu letadel je naprosto katastrofální. Takže výsledek je ten, že prostě ta atomová sekunda je kratší než sekunda UT, tak se z toho důvodu zavádí takzvaná efemeridová sekunda. Teď je problém v tom, že ta UT sekunda závisí ještě podle teorie relativity na pohybu toho objektu, který na povrchu Země se nutně pohybuje vůči středu Země. Takže je kolem toho pěkný zmatek. Vznikla sice nová definice univerzálního času v roce 2000. Kdyby se zavedla univerzálně, tak by to bylo prima, protože pak bychom mohli zavádět přestupné sekundy jednou za 140 let, tak to už by se snad sneslo. Když to dosavadní stav je vlastně katastrofální, když to necháme, jak to je, tak během několika desítek let budou se ty přestupné sekundy muset zavádět každého půl roku a GPSky prostě nebudou fungovat. Takže je to problém a vlastně myslím, že nikdo nezná pořádné řešení. Pak je tady ještě poznámka o efektu, který byl zjištěn u sond Pioneer. Ty sondy, když jsou dneska hodně daleko od Slunce a bylo s nimi donedávna radiové spojení, tak jevily anomální zrychlení směrem ke Slunci. To tempo toho zrychlení nebylo sice veliké, jak to tady vidíte, -9×10⁻¹ m/s. Ale pochopitelně bylo by to odchylka od gravitačního zákona, která se projevovala ve vzdálenostech od 20 do 70 astronomických jednotek. Protože u jiných sond se to nepozoruje, nepozoruje se to ani u přírodních těles. Tak ovšem je pořád velké podezření, že jde o nějaký instrumentální efekt. A zdá se, že byl nalezen. Ty radiové signály ze sondy totiž přicházejí přes oblaka, o kterých jsme dneska už hovořili, to jsou ty koronální ejekce hmoty. V nich dochází nutně ke zpoždění signálů a to se také projevilo na tom, že tady tato hodnota toho anomálního zrychlení, tedy toho zpoždění, takže kolísá během času. Kolísá až o 10% a to je zřejmě důkazem toho, že jde o instrumentální efekt a nikoliv o odchylky nějaké nové fyziky. Další zpráva je zajímavá zejména pro příznivce teorie strun. V teorii strun, jak známo, se počítá s tím, že kromě těch rozměrů geometrických, které známe, délka, šířka, výška, že existují další rozměry, má jich být ještě 6, které jsou naopak smrštěné. A ty smrštěné rozměry by se měly začít projevovat, když měříme gravitaci v dostatečně malých vzdálenostech. Loni byla publikována práce amerických fyziků pod vedením doktora Kapnera, která využila k měření gravitace v laboratoři jakési aplikace známých Cavendishových torzních vah, a to pomocí rotujícího disku, který má tloušťku 1 mm, a ten umožnil ukázat, že Newtonův zákon platí s přesností na 0,1%, čili na promile, už od vzdálenosti 55 mikrometrů. To je neuvěřitelné, že tak malou vzdálenost můžete něco takového měřit. Jenomže to znamená, že ty vyšší rozměry ve strunové teorii musí být svinuty na méně než 44 mikrometrů, jinak už by se museli projevit. Jinými slovy, jestliže se neprojevují, tak strunová teorie má trochu obtíž, aby vůbec jako ten základní předpoklad o tom, že existují skryté rozměry, aby vůbec platil. Tak jistě to ještě není definitivní důkaz, ale jak vidíte, už jsme hodně blízko toho, aby se strunová teorie dala konečně prakticky testovat. Časopis Nature je teď v posledních letech se zabývá tím, že vždycky na konci roku má takové shrnutí, které jsou nejzajímavější vědecké práce, které vyšly v Nature, a z toho jsou jako podmnožena také práce astronomické. Takže v loňském roce to byly tyhle práce. První spektrum extrasolární planety, o tom jsem hovořil. Potom soubor 8 prací z projektu Venus Express, to je evropský projekt zkoumání Venuše zblízka. A konečně snímky. Snímky ze sondy Cassini, tmavé přivrácené polokoule družice Japetus, o tom Japetus jsme hovořili. První pohled na Uranovy prstence ze strany, to je Hubbleův kosmický teleskop, také jsme o tom hovořili, a o kometě McNaught jsme mluvili také. Takže to jsou dokonce, bych řekl, takové zásluhy, které vyzdvihly tyto objevy nebo tato pozorování mezi prestižní záležitosti roku podle Nature. Pak je tady ještě jedna taková zvláštnost.
My vždycky v minulosti jsme hovořili o panspermii na Zemi. To znamená, že z vesmíru sem přiletí život nebo spory života a tady se rozvinou a takhle teda vznikl život na Zemi. Ve skutečnosti to vypadá tak, že jediné, co funguje, je panspermie ze Země. Ta panspermie ze Země může být buď pasivní a ta se děje od jak živa. Jestliže na Zemi už nějaký život byl, tak potom při každém velkém dopadu na Zemi, to znamená, když přiletí nějaký projektil z vesmíru, tak vyvrhne do vesmíru horniny, které obsahují ty mikroby nebo mikroskopické organismy, a část těch hornin unikne únikovou rychlostí, čili se dostane jako takové sondy do kosmického prostoru. Ukázalo se experimentálně, že ty mikroby vydrží neuvěřitelné věci. Vydrží přetížení až 2 milionkrát vyšší než je gravitace Země, a tak mohou klidně přežít i teda tu hrůzu při tom startu ze Země tímto drsným způsobem. A modelové výpočty ukazují, že buď mohou spadnout na Titan, kde ovšem ta pádová rychlost je asi 3000 km v hodině, mohou také spadnout na Mars, ale tam je ta pádová rychlost 30 000 km v hodině, anebo na Europu, což je 89 000 km v hodině. Čili ten Titan vypadá nejzajímavěji a je klidně možné, že až tam jednou vyšleme nějakou biologickou sondu, takže tam najdeme pozemské mikroby, které si tam prostě hoví v tom blátě na Titanu. Druhá a panspermie aktivní, ta začala s kosmonautikou. Žádná kosmická sonda vypuštěná do vzdálenější oblasti sluneční soustavy není úplně sterilní. Vždycky jsou tam nějaké mikroby, které to prostě tu sterilizaci vydržely před startem. A navíc, zejména na Mars se celá řada sond zřítila, aniž by se počítalo s tím, že tam spadnou. Takže ty ani tak moc sterilizovány nebyly. Totéž se stalo na Titanu, kde přistála sonda Huygens, nebo ten modul Huygens. A v laboratoři se ukázalo, že některé spory, tady jsou uvedeny dva typy, přežily i tlak 45 gigapaskalů, takže prostě přežijí i ten tlak při tom dopadu, nerozmačkají se a klidně si zase dál se rozmnožují. Pak je tady zajímavá úvaha o budoucnosti Země, to je něco jako globální oteplování ve velkém. Protože za něco více než miliardu let povrch Slunce bude asi o 150 stupňů Kelvinu teplejší než dneska a Slunce bude asi o 10% svítivější než dnes. Země bude stále stejně daleko, takže tady bude horko. Horko má ovšem za následek vždycky bohatší biosféru, takže možná, že to nebude tak beznadějné. Jenomže bohužel voda, která je dneska na zemském povrchu, v oceánech, v jezerech, v řekách, se vsákne do zemské kůry, protože ta kůra bude paradoxně chladnější než ten vlastní povrch. Za 3 miliardy let od současnosti se povrch Země ohřeje na 400 stupňů, protože Slunce bude o 40% svítivější než dneska. Za něco více než 6 miliard roků se Mars ohřeje na dnešní teplotu Země, takže to je návod, kam se stěhovat. Za 7,7 miliardy roků zmizí zemská atmosféra a zemská kůra se začne tavit, takže to už to tady asi opravdu nepůjde. Merkur a Venuše zaniknou a Slunce svým povrchem dosáhne k Zemi. Na Europě a Kalisto vznikne vodní skleník, voda však unikne, takže to tam také bude jenom epizoda. A tak celkem nejnadějnější je Titan, kde bude čpavkový oceán, tak to by se dalo nějak snad zvládnout. A Slunce ztratí mezi tím asi 25% své hmotnosti, těmi všemi výbuchy a tím slunečním větrem. Což ovšem znamená, že budou silné slapy, které povedou ke spirálovým drahám planet k centru Slunce. Takže pokud všechny tyhle hrůzy Země přežije, tak tohle už asi určitě ne. Zejména také proto, že Jupiter a Saturn už nebudou na kruhových dráhách, ale na eliptických, a tím způsobí planetární chaos a buď teda jako Země má dvě šance, buď spadne do Slunce, nebo bude vymrštěna ze sluneční soustavy únikovou rychlostí. Nevím, co si lépe vybrat. Když tohle všechno bychom nějak zmákli, tak ještě pořád jsou tady nebezpečí od spalování helia ve slupce Slunce, to už ve slupce dneska hovořili. Vznikají přitom obří záblesky a z toho Slunce se potom oddělí planetární mlhovina, asi 100 milionů roků tady po těchto hrůzách. A kdybychom ještě tohle přežili, tak za 100 miliard roků zmizí sousední galaxie za obzorem událostí, protože vesmír se rozpíná zrychleně vinou skryté energie. Pokud je o těch nejbližších 7 miliard let, tak ovšem už je navrženo řešení. Z jednu planetku z transneptunského pásma, která má tak zhruba průměr 200 km, si vybereme. Přinutíme ji, aby proletěla kolem Jupiteru, na to stačí nějaká jiná planetka, která ji takhle vyšťouchne. Jakmile bude u Jupiteru, tak se jeho energie se dá už něco udělat, to znamená, získáme
planetku 200 km na eliptické dráze, která bude obíhat tak, že se každých 10 000 roků protáhne kolem Země a tím zabezpečí pomalé odsouvání Země od Slunce. Tím, jak bude to Slunce teplejší, tak půjdeme do chladnější oblasti. Jako každoročně bych připomněl několik cen Ignáce Nobela, které se mi velice zamlouvají, které se udělují na Harvardově univerzitě, bylo to 4. října. Udělují to nositelé Nobelových cen těch opravdových a tadyhle je několik příkladů. Cena za medicínu za nežádoucí vedlejší účinky polikání mečů, to je zajímavá práce. Jazykověda zjistili, že krysy neumějí rozlišit mezi japonštinou a holandštinou mluvenou pospátku. Cena za letectví, zjistilo se, že křečci se zotaví rychleji z pásmové nemoci, když jim je podávána Viagra. A konečně cena za mír, je to hormonální bomba, takové afrodiziakum, že po rozprášení nad bojištěm začnou po sobě vojáci tak sexuálně toužit, že přestanou bojovat. A ještě jeden citát o Nobelově ceně, ten pochází od eurokomisaře pro rozšiřování Evropské unie. Kdyby existovala Nobelova cena za skepsi, musel by snad každý rok vyhrát Čech. Děkuji vám za pozornost.